Počkej, počkej, Katku vypadalo, Katka byla prostě celý čas v listí. No. Jsem čuchal. Kde je 14 lidí najednou, co ti drbá. Nedá tě, Reddy, přijde oni. Já jsem jinak tě hotoval. Já už jsem tu, jsem tu, ty koko, všetko nejlepšie. Všetko nejlepšie. Všetko nejlepšie. Počuva, já i reggae dojde, mi píše. Jsem tu, jsem tu, jsem. Já jsem měl týden off, protože já jsem nechtěl nikomu říkat, že mi poslali s imigračního zpátky domů, tak jsem dělal, že jsem v Americe, víš? Ale všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší tež, všechno nejlepší. Narozeniny. A je. Čo, už třetíkrát tento měsíc, co nevíš? Zakryš mu. 32 kamaráde. Veľa šťastia. REST! Nehuč, koko, daj ready. Gregor přijde? Polka života za tebou. Gregor? Může pušat? Poslal do piče. Gregory. Doufám, že nepřijde. Pičo, to je začátek, tak po mě, ne, borci. Tomu říkám start. Dneska bude dobrý den. To je ono, to je ono. Čest, čest, Brašín. Oni neví, oni... Oni to ne. No můžeš, jasně, pojď, ore, pojď, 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 pojď. Flygun robí, on past. Kurva, já jsem nevěděl, že tam je past. Nevím, jestli ten bonu... Čes, Miruš. Nepověš, ty idiot. Kurva, já už nevím, jak se to hraje, já musím zase trošku se do toho vžít. Profesionál, tam ten jsou neviditelný, ty mrtvoli, že? Podle mě Vice je druhý killer a Bono ne, protože... No tak se... Úskupy, díky za 14. Ahoj, nazdar, čau, figu nepe. Nevím, jak se to hraje za toho killera, já jsem nebyl killer tak kurevsky dlouho. Už jsi se zoznámil znovu... Cože, Bono? Už jsi se zoznámil znovu babu, co tu je? Ne, ne, a kde, je lepší jak Martinka, nebo ne? Oh, je. Je mnohem lepší. Ale Markinka je Queen, chápeš? Ona je ještě větší Queen? Kátka, kde jsi? Halda sa Katarína. Tak pojďte, pojď mě představit, já jsem trošku nervózní, počkej, já si trošku učešu vlasy, pojď mě představit. Ahoj, mal by si normálně dojít za mnou, že ty to si ty Katka. Ideme vyslokovat, kde je. Dobre, jdeme ji najít, pojď. Doufám, že ji někdo nespapal. A to je Slovenka? Aha. Uuuu. Vajs, no. Neviděl jsi Katku? Halda sa Katarína. V kuchyni. Pro ten pigeon to vyhraje za chvíli. Ideme. Ona musí mě otravovat zrovna, když jsem killer. Barney, ty čo ach, vieš, oplúvaš? Kátka, není tu. Barney šteluje nohy. Však vo svojej kuchyni doma, ne? Dementi. Mm-hmm. Kde je Katarína? Vo svojej. More, už zvoňte, tohle to je ten. Piči. Čenka. Zrovna se mnou musí chodit. Holubček. Katka, ty sa dostal do kuchyne, ďalšie kolo. Počkaj, Vralvia, to malý, takže Bono. Počkaj, Bono, koľko killerov je? Je jeden alebo dvaja? Dvaja sú killery. A štyria, oni, tí neutráli. Mira sežral pelikán na 100%. Akože to takto ma hneď posláš do kuchyne? Áno. Čítaj, počkajte chat. Niečo chce bus tem. Na výsluh. Čítaj. Je. Tak, dobré. Ten mu nesát pro jistotku. Dobrý, jsem ready. Fíha. Lagan? V kuchyni sraz. Ty vole, já jsem nervózní. Na? Počkaj, nakrájem si to zatiaľ, ne? Dobrý, ja všetci. No však... No. Ja neviem, no tak se čurák. No. Opustite prostor, páni. Toto je Flygun, toto je Katko. Katko, těší mě, s tebou jsem ještě nehrál, tak jsem se chtěl prvně představit. Děkuju. Ahoj Katko, jsem profesionálním streamerem již několik let a moc rád tě poznávám. Počul jsem, že je to zdraz nějakých kuchárok, tak tu. Jsem moc rád, že tady hraješ dneska s námi a vážím si toho. No a kdy přijde ta čas, že ma zabiješ?
Ne, to ne, tenhle ten sraz není o zabíjení, to je o seznamování. Takže jenom jsem chtěl říct, že mě velice těší. Velice mě taky těší. Konečně. Jdu za debatu. Jaj, on to skurvil zas ten Restos, představuji se, ne? Neznám Katku ještě. Aha. No, víš? To si vypočujem teda. Tak určitě ještě tady. Během dnešní hry určitě bude ještě více prostoru pro seznámení. Děkuji. Zatím ahoj. Dáme oni ček, či dáme ček? Ne, ani třeba, my jsme tam byli v kuchyni. Kurva, už bych mohl někoho zabít, ale do prdele. Kacka je pelikán, 100%. Já si tež myslím. Že? Nevím, ale zatím, nevím, nějak se stydila, nějak byla nasraná, že musela do té kuchyně, víš? Kurva, já nemůžu nikoho zabít, Freddy, díky za 49, kupy, díky za 14, nemůžu nikoho zabít, kurva. Bono, zabijete někoho, ale já jsem není killer. Já tady týden nebyl a čekal jsem, že už to kurva budete umět a půjde nic. Bono, mohl by si prosím tě začet. Preverit, lebo toto server, pošlu ti to. Jak se posílá zpráva? Neblázníte. Jak se posílá zpráva do prdele? Tady, poslat šeptat. Čau, Bono. To je kokot. Kto věděl jeho rovnou? Alebo on netrafil. Čau, Bono. To byl jaký timing, Barney? On to netrafil. Šeptat. Počuvaj, Barney, počuvaj, Barney. Protože neotevírá ten šept vůbec. On to nechcel ani povědat. C3R. Ty koko, já jsem ti veril, ty bastard malý. Pověd, ready, čo mám 1,50. Tak a jdeme zabíjet, už neučet, už... Kurva, vyšlo do unlucky jak koko, to už mají skoro tásky hotové do prdele. Teď musím zabíjet, jedna báseň. Teď prostě je budu zabíjet, už kurva. Mají tásky skoro hotové, to piče, a teď nevím vůbec, jestli... Rest mám konečně, mám doma ten to McLaren velu. A hnus, že? Tohle je hnus. Kurve, ty neodebíráš Flegana? Táni do pekla, vole! Tak to... kurva! Skurvenec! Nic, no, van tejku, děkuji za toho zbrusu nového saba, děkuji kamarád, děkuji ti. Vítej tady mezi námi, počkejte, já dám webku dolů zas, že? Dám webku dolů. Něco ti jebe. Aj, jatra! Oh, Flegan vypadl, vidíš? Oh, ty vole, jak jste to věděli, kurva, děkuju. No, já jsem viděl, jak tě zožral krás normálně, však on je demen. Ty pičo, děkuju. Toto je ty kokot. Kokot, zachránci, děkuju. Dobré, ale radši píče nebo něco. Rob ty tásky. Barney, oh! Ticho. Skýt, tak se to zavřel nedá. Puf. To se mi stalo poprvé, Vice totální Godgamer. Lebo akože to, čo ste tam mali jako party pri tom lustri. Počúvaj. To zožral, alebo nie zožral ten kokot? Nie. Nesožral, ne, ja som si jenom na to postavil. Počkej, Regenda tu je, vidíte, NHL reprezent tady máme. Čo jenom aj krás zajebal, zežral toho Flegana normálně predo mnou a myslel si, že to nevidím, ten demen. Záchránce, děkuji ti moc, to se mi stalo poprvé. Doporučuju, Katka, to je ten časozběrný dokument. Barny, čo si bol? Jasné. Nehovor to. Zeno! Nemyslíš to znova. Takže čo? Votujeme či skipujeme? Ty si pekne bagaňa. A nevím. Skýbuj. Já udělám cokoliv řekneš, Kate. Tak to stačí říct. Skýbuj. Dík, skýza. Ale však já potřebuji, ale kamarádky nemám, víš? Já nemám ani jednu kamarádku v životě. A nemal bys mať, ale... Dobrý český hokejista by byl ochotný hrát s vámi, ne asi ten Pasta streamuje akorát Fortnite. Pasta streamuje Fortnite, ani se nebaví s chatem. Namyšlený, víš, takový reggae, legenda.
Placha. Ne, pohodím. Má za to. Bo ty si pohodě. Ty si clear. Kdo povedal, že je clear? Však Vajz je clear, podľa mňa. Vraj. Akože, počkaj, ja to myslím tak, že som behal celú hru s ním, tak viem. Dobre, radši Pigeon pryč. Á, kurva, on má gravy, to nemôžu zajebať. Nemôžu ho zajebať, kurva. Až no, tak sa čurák, no. Čo je umestal? Fajgat. No. Pičo! Jsme pri stole. No tak jsem čurák, no. A byla tam mrtvolka. Počkej, při stole. Počkej. Išel jsem já s Vajsom a vybehl Flygun a zajebal ho, je to Flygun. Pičo, tak shapeshifter. Musí být shapeshifter, borci. Kde to bylo? Ale počkej. No nevím. Ne, počkej, ale bezesranný, borci. Kde to bylo? Já vám můžu dokázat, že to musí být shapeshifter. Odkiaľ si išiel? Jak odkiaľ? Ja som vôbec vás nepotkal ani, ja som byl v library. No ale kde si? A byl tam se mnou Kady. Byl som s Kadym v library. Nie. Čo jebávaš? Čo jebávaš? Pičo Kady, co ja? Aha, takže ty už nejsi. Co robíte? Dobre. Ja ti dám ešte šancu. Išiel si z kuchyne smerom dole. OK. Priznám sa, som vrah a Kady je druhej. Protože se mi nezastal ten kokot, ne, tak ho nas, tak ho sničnu. Ale píču, ne. Ale prečo si jebol Kate Flygun? Kolik jsem jako zabil lidí, však skýze... Kate bych nikdy nezabil. Já to si skýzal byl naště. More, killer jsem po měsíci a tohle. Kámo, Flygun, máš taky štěstí, ty špíne. Tak aj skončilo. Ne. A do piče, věděl, že si kýval. Sil kuchol? Ne. Takže potom, protože nemáš žádné kamarádky. To byl shapeshifter. Jasné. Nemáš luster? Pomek lustru, mohl má Vice. Nemám luster, kurva. Počkej, já se podívat, kde je Vice. Flygun, ty hráš lolko, či nehráš? Já nehrám pičoviny. Ježiš. A víš co jsem, já jsem si nechal poslat z Ameriky, jak jsem tam byl, tak tam mají Coca-Coli, plechovky mini, z League of Legends tématikou. Nechal jsem si to poslat, tak za dva týdny mi to dorazí a budu to tady prodávat. To ti ještě preclí a musíš to prodávat tak zase. Kámeško, víš, kolik stál ten balík? $360. No však dobré, ale tebe to přijde a celní se ti to zhabe. No však a oni po mně budou chtít ještě tak liter, no. Počkej, $360 za koľko? $360 10-kilový balík, no. Prcel jsem tam ty League of Legends plechovky plus nějaký Minecraft seriálie, Naruto G-Fuel, víš, a budu to dávat top donátorům na streamu. Oni to budou chtít, víš, kolik je League of Legends? Magoru, ty koko, na tom vydělám ještě. Holubček. Ty Naruto, kámoško, já jsem dal ten Naruto G-Fuel na Instastory a Borec už mi nabízal 5 kilo za to, ne? Normálně to tady budu hustlit. Matic Zvej, díky za 1.30, Borče, byli náříky za 9, děkuji moc. Díky, frajeři. A ta jsem išel smer rybník. A Regeho si čo spravil s ním? Ano, však jsme se viděli hore v Čeci, v Precieni, a já jsem išel potom doprava k rybníku smerom. No, a s Regem, ne? Nie, Rege tam nebol. Išel jsem sám. Nie, Reg je tam nebo, išiel som sám. Ja vám ukážu, tý League of Legends Coca-Coli. Coca-Cola League of Legends. Všetci tam išli 4 a sme tam boli. Dívejte, borci, tohle. Píče. Koho si zatrafiť? Tady tyhle ty plechovky. Zero Sugar. Vzal jsem Zero Sugar i normální. Tady tyhle ty plechovky. Dívejte, tyhle ty plechovky. Zero Sugar i normální jsem vzal, tady napsané plus XP flavor a tady tyhle ty. Bral jsem dva pakle, takže mám 8 tady těchto Zero Sugar a 8 normálních. Ready. Počkej. Je naspět, vlastně furt hráme i barvou. Nepší Reggae, já ti verím, ale nakonec co mají tak zajímavé. Počívaj. A budu to dávat top donátorům nebo tak? Uvidím. Birdwatcher, no jistě, klasika prašku. Všechno zůstalo při starém. Silný streamer má nás rád, borci, ale já vám to nebudu dávat zdarma, jebe vám. Já jsem dal 8k jenom za to depo. S pedičákům jsem musel dát 8k.
Píče, zas Birdwatcher. Kde je aukcia? Litr mě to stalo koupit, 8000 tady přivést, ještě. Jej, drage, bole, to je sus, kurva. To je sus chování tohleto. Katolik? Ej no. Aj tak. To je business, co se mi vrátí. Pošlu celý ten pakl, víš, osmi Coca-Cola. Ty ta plechovka jde koupit na netu za 80? Nejde, to je ta čínská, to není americká. To je čínská jenom. Ty americké neseženeš. A mám ještě ty Mr. Beast čokoládky, víš, a tak, takový píčovinky. Nějaký ty primy jsem koupil. A takovýhle píčovinky. Jedna mrtvolka plus holubček. Kdo viděl který Vajsa naposledy a s kým? Vajsa jsem neviděl s nikým, myslím. My jsme našli Vajsa mrtvýho u Redio. Redy? Ale tam okolo něj chodil prostě. Ne, neběžel se náhodou tam skoupil. To prý ti jde na to. Já jsem tam ještě ani nedošel a tu mrtvolu, prostě tam už byla ta mrtvola, ale jsem tam ani nebyl. Ale ty jsi tam určitě běžel, ano, běžel. Nie, ja som bežal dole od tej fontány. Dobre, dobre, Reddy, keby náhodou máš ty pravdu, kdo utekal za tebou, alebo kdo tam išiel? No bol tam KD a Skizo. Už si chudnal tu čokoládu, jednu jsem skýdol, je kvalitní ta čokoláda. Dobrá, ale ja som tam... Není to samozřejmě 90, není to 90, peruánská pravá čokoláda, ale není to úplnej shit, víš, není to shit jako Milka. Není to jako, není to zas tak, má to jenom 5 ingrediencí, nebo 4 ingredience, ty čokoládky, a není to fakt jako úplně shit. To normální kakaové máslo, plus pár další ingredienci, a není to shit, víš, není to shit, z kterého by ti vypadaly zuby. Preverte ho. On tam vešel přímo před náma, to kdyby byl... Dobré, může být do toho. Ne. Ale jinak já jsem šel okolo Redio. On nás viděl, jak jsme šli za ním. On nás viděl, jak jsme šli za ním, chápeš? Až přijde ta krabica, tak vám to ukážu všechno. Jak říkám, ještě ty americký komiksy, třeba jako X-Men z 95. za dolar. Víš, a takový věci můžu rozdávat top donátorům. Oh, sorry. Jinko odhalit. Sám přijde ta krabice. Kur, jsem zjavý, kolik budu platit, no, clu. Lagan, čo si? Kruky je po tým, kurva. Tak lebo chcem vědět, chápeš, team up. A. Jasné, uklidni se. Nepotřebuješ vidět všechno. Já už tě nezjím, přiznám. Aha. Víču, já už jsem zapomněl, že jsi to byl ty, no s tebou se vůbec nebudu bavit, kamarád. Haha, ty jsem sekundy? Pomoc, Barney ma naháňa, zabijte ho. Ty debil si povedal, že pod so mnou. To je docela dobré místo na snitching, krás, co tam dělá ten krás s restem? Krás a rest, to je... Co vidíš? Kamoško, krás a rest tam. Kdo je mrtvej? Kráha, to nebyl ani jeden. Najděná mrtvolka. Napíš a na clo zapomeneme? Dobré. Tak můžeme rozjet dobrý biznis. Normálně zrujnujeme Pepis shop. Píkáč, díky za 2,40, díky Brašku. Já jsem tě viděl těž tam, Zdeno. Reggae bol, kanadská mi to povedal. Dobré, Zdeno, preč. Kanada, prostě. A jaká Kanada? Kanada! Ale povedal někomu, že on je Kanada. Mně, a ještě jeden to vědí. Ne, mě povedal. Mně říkal Reggae, Reddy je Dodo. Je, no. Reddy je Dodo? Mhm. Jsi jeblý, jsi vrejšom killer. Parada. Kámoško, jediný, kdo se tady ptá na role, počkat, kdo se to ptal kurva na ty role tady všech? Krás, se ptá všech na role. Cerberovský řekl, že kurva? Že? Nie, já jsem s ním ani nebyl, já jsem ani nevěděl, že je vůbec v tom lobby. Aha, protože se štítíš černý, nebo co? Že já jsem tyž nevěděl, že ty Cerberovský. To co řek? To je kakat. To tak. Na její dobré místo. Já taky, Skizo. Nevěřím, že dělají tásky tam.
Bože, píše mi, že 5 mrtvých, sedí to či nesedí? To sedí. Ještě nebyl čas, ještě jinko zabít. Kurva, co tam ten skizo dělá? Borci, pojďte sem, ten skizo už normálně je asi 20 vteřin venku. Počkejte, uděláme bait. Běž ven, uděláme bait na skiza. On tam je, počkat, token už tam je. Token u toho skiza. Schválně, vole, ten skizo už je tam. Skizo už je tam asi 30 vteřin, ty kokoda, nic tam nedělá venku. Token je u něj. Token ho teď zkouší tam venku. Přímo tímhletím směrem, kudy se dívám, je tam token se skizem. Nic, skizo je jávka, si skizo je jávka. Já to zkrazím. Že to laguje mi? Nic, že nenechám se to s ním sármím, nebo kilně. Ne, dobré. Skizo užeraj, co ti jebe? Nevím, byla furt asi. To je skizo. Takhle, a jo, tam je, kurva, já jsem pičus, on tam je vlastně ten, že? Tam je ten, co střílí nadal, tam, co střílí, když ví roli, já teď víš, že jsem Birdwatcher, do piče, já jsem idiot. Braindead, brain rot mám. Nemůžu najít, já jsem chtěl vyhodit. Pigeon. Na chrachy do papule. No jasné. Holub vyhrál. GG, pek to zatáhl za holuba, nice. Zdeno a Skizo? Zahrál jsem se. Kdo? Dobrý den. Brej. Pavelson. To jste se nemohli prostě vyhrát, když jsem měl v pátek a v sobotu prostě day off. Musíte mi dělat FOMO, ty vole, když tady asi milion her, co bych hrál radši. Čo například? Ale jako tvojka ještě nevíš, tak nevím, o čem hovoríš. Čo například? Však to už je dva týdne. Quest. CS2. CS2 už je dva týdne. Hardcore s kámošema. Ježiš. Tam nejsou kámoši žádný. Prežitok, ty jako normálně. Jebe mi se prvý. Archaický. Albion. Počkej, když my 16 jdeme troch vrahů, či dva já stačí? Ne. Tři killeri, ne? Neutrali, ne? Jo. Čtyři a neutrali, dva killeri. Dobré. Dobré. To budou mít killeri pak těžké, nebudou? Budu bejky na inženýra, půjdu se schovat. Takhle se dobře, tak půjdu nahoru vedle lavatory a uvidím. Není to špatná role, ale vždycky mám tři pořád okola. Kej, co seš? Kdo se pýta? Já. Haha, tak ty už vůbec, to nic. Aha, tak ty jsi u mě skončila, Kate! Skončila jsi u mě! Nemluv na mě! Končila mě. Já. No, takže byl tam se mnou, nevím, kdo to byl, Bono, myslím, a prostě viděli jsme hrdina, jak jde od mrtvoli, nevíme teda proč, nevíme jak, ale hrdio, vyjadři se k tomu. Ale já jej token šel tady. Kaďa. Takže bude hrdin killer, alebo toto. Už Markus. Jakoby, no, víš. No, nebyl jsem tu já. To je Dodo, jako kot. Můžete volat to preveriť? Dueling Dodos, borci, Dueling Dodos, bacha, Dueling Dodos. Dueling Dodo 100%. To nevím, jestli bys stihl, ale jako byl nejvíc. Jak to má Dodo. Byl vedle mrtvoly. Já nevím, Pavel mluví jak Dodo, ty bohe. Tak ho někdo musel zabít mezi něma, ale kluci ho museli vidět. Prevert jo. Tak čo? Skip, skip, skip. Ale nebojte, je nás hodně, Zabijte ho, zabijte Pavla in game někdo, to bude lepší. To má hlas. Haló. Co mal kto? Kady má hlas. Já, halo, hlas. Kady. Kdo to bol? Kady. Nějak pořádný chlap. Nemluví Pavel pořád jako Dodo? Mluví no. Mluví. Hanis, budu mít ty Coca-Colky schovaný. Však ukážu, až přijde, tak vyfotím. Až to přijde, tak vyfotím. Já si musím pojádat na tracking, potom bude to jo. Prečo ma chytáš, jedna doba? Tak, počká, ne. Engineer is spy. Musí dávat bacha, mě nikdo nevidí. No, tak jsem čurák, no. Na další 30. Dík. To americká jídla opravdu tak tučná, nebo to lidi přehánějí? Kamaráde, nedá se říct, nemůžeš prostě říct americké, protože Amerika a Spojené státy jsou jako Evropská unie, každý stát je jiný, takže to je, jak kdyby si řekl, že česká jídla rovná se švýcarská jídla, chápeš? Všude je to jiný. Jo, všude je to jiný. I čo, co se děje furt? Katka jebla herdina vypočapici.
Ona aj tak robil, neviem či fejkoval, ona... Nepoviem čo je, ale Herdin minimálne robil dvere a robil svetla, akože v úvodzovkách, možno asi bol dodal. No, že asi dodal, no. A ešte Vajsem, teda Red je minus. Mhm. Herdin, ho som videl. To som videl, šerem doprava šel odstup. Vstup na hala, no, tam som ho videl. A s kým tam ješ? Kto tam bol ešte? Chad, ono, i když udělá tu, že, když udělá nějakou pakárnu, duch, killer, tak se mi to ukáže na mapě na tom místě, kde ten duch momentálně je, že? To není jistotka, že to byl někdo ve hře, že? Kedy, s kým si bol? S kým si bol, Kedy? S hodně lidma, kokot. Tak já nevím, tam bylo 5 lidí, možno viac. Doslovno. Tak můžeme mít párnej Kadej dostal check out efekt. Do piče. Zabij tě Bona. Čel si Bono. A Herdina teda zabil někdo hodný? Ano. Dobrá, já jsem zabila Herdina. Okay. Aha. Super, no tak jako myslím si. Katka ho prebrasla. Bola to Katka, ale nepovím, lebo může být ostatní. A on z toho umřel? Si prebrasla. Umřel, no. Tudlačka. Checky efekt. Zase to ty, že? Já to vidím. Vidím to v očiach. Špiču. Tak. Pořád se tady nic jde z toho, žádné pakárny, ale teď už to video uvidíte. Aha, takže to byl duch a to se neukazuje, no, dobré. Že jsem tady slyšel někoho. Takže se to neukazuje, když to udělá duch, tak to neukazuje. Reggae Kate. Tím pádom... Se neukazuje, když to udělá duch, se to neukazuje, tak to je dobré. Dobré vědět. Jestli bude Reggae mrtvej, tak vím, že to byla Kate. Určitě se za chvíli něco stane. Určitě tady odhalím zločin. Nebo možná ne. Proč jdou všichni dolů? Tady jak udělají zločin. Těžká robota tohleto. Ale je to upřímná těžká robota. Zás duch, ty vole, všechno dělá duch, kurva. Ano, taky cítím tu tenzi. Jak se stupňuje. A tak víš, jak oni to, ani ti killeři nedělají in-game. Ty korupce. Uzáč Windows. Aha! Mám ho. Ten byl sus jak prase. Stane vote. A víš jak, aspoň to je výhoda být celou dobu ve skříni, protože kdyby tam byl Pigeon, tak nebude aspoň game over, díky tomu. Takže ono je lepší být pořád ve skříni, protože Pigeon mě může hledat jako posledního a nenajde mě, takže to je dobré. Holubček, jenom... No a koho jsi sežral? Zdena nebo skrýval? Má někdo hlas? Haló? Haló, zase já do piče? Já nemám. To je můj normální hlas, ty kokot. Flygan máš hlas, lol. Nemám, však token má hlas, kurva. Ne, ty ho máš. Máš, někdo z vás má, nevím, kdo to je. Token má. Flygan, tak zní kipně normálně. A drž. Flygan. No, token, ty zníš jak checklam, kurva, ne já. Má někdo info na někoho něčeho, alebo čo? Kurde, Kerbero se pelikán, prostě už od začátku, do piče. Tak ho dajte do piče. Říkáte od začátku, že někoho vypadně, ale... Ano, radio si sežral. Počúvaj, 100%. Kate, ty si čo za rolu? Ty si mohla, keď si ho zabila? Kate, vysavač, ďalej. Ale nikdy ho neklidně, tak nikdy ho neklidně. Vyskajnica!
Kerberos je Pelikán. Na Tatrou sa vrýská. Já ale asi zomrem, keď někoho preverím. Keď povysávala herdina, povedali. Aha, tak už si prezradila právě čosi. Ne, lebo... Přeblavňa aj Kerba. Hej, aj Kerberos. Kejde pôjde, kejde pôjde. Kejde pôjde. Ano. Kate. Já jsem dal skip do píče. Bono. Či nedal jsem nič? Počkej, jestli jsi šerif, tak mě nezabij, ale zabij třeba. Dejte mi, jestli jste detektiv, ať klidně za mnou přijde detektiv. Ale ty jsi ale Pelikán to neuvidí. Ahoj, ahoj. Si ho se nebavím. Kate, viděla jsi někdy Minecraftákový videa? Máš ráda Minecraftáka? Jasně, že jsem viděla. Aha, no tak s tou se nebudu bavit. Aha! Tak, teď budou vědět. Jsou v piči. No, to je nepříjemné restiaku, ale zabil koho? Kraza. Já jsem, jako je elektrika, išel jsem se zapadne kredlo, že tam... Tomu nezabil Kraza, hned za mnou je v elektrike, takže jak je mrtvý, tak to bude self-report. Bude self-report alebo něco, lebo Kraz byl za mnou v elektrike. A tři byli nahoře, no. Ticho! Kerberos, počúvaj, že je ještě celebrita nebo ne? Hej kamo, padla mrtvola a dva typci. Kerberos, co se stalo? Tak co ti mám jako na to říct? Halo, takže nevěřím. Kýkněte Kerba. Kerberos. Počkej, kde byla mrtvola? Páni, počúvajte, nedávajte Kerba preč. To má ještě čas, tak je Pelikán, tak ho někdo zabijete. Ale já jsem išel s Krazom, či s kýmto cez elektriku. A vyšel jsem normálně von a Barney byl do mrtvolu, takže to musí být celý report. Počujte. Nie, nie, není to, lebo vím, čo je Barney za rolu. Dajme resta a ukľudnite sa, je to killer, zabil Kraza. Není som killer, ty dement! Nie, to by povedal killer, presne. Dajte mu report. Res, zapýtal si sa ma... Počká, proč najednou rest? Musí ostravovať, čo aj. Ja neviem prečo. Lebo viem prečo, lebo som išiel cez elektriku s Krazom, vyšiel som von a repolil sa mŕtvola Kraza, chápeš to? Tak kvôli tomu. Išiel som za vami a skapal tam, tak toho asi zabil duch? No ja neviem kto. No asi ty? Zase pepega kill rest. Ale dobré. Čau. Čilup. Neřekl, vy jste jebnutí, tak to musel být killer stopro. Protože nezačal nadávat potom, co byl vyvoutěný, takže to byl killer. Někde to poznáš. Vrah, nebo tak něco a využívat to. Já si myslím, že on bude vrah, hej, bro. Bro, je serbak, radši nemluví. Kat. To jsem Flygun. Barney, běž, já tu něco dělám, kurva. Kanada. Tak budeš mi dělat bait? Tak zůstaň, ne, počkej, jestli jsi Kanada. Tak to je zbytočné. Dělej mi bait, no je to zbytečné dělat bait, dobré. Dobré, můžete jít. Dobré, Regi šel za ní, uvidíme. Tak dobré vědět, že je Kanada aspoň. Pigeon nevyhraje, protože jsem tu já, a kurva, Pigeon už mi mohl dát vlastně. Ten Regi je sus. Regie je sus jako kot. No ne, on jsou zavřený dveře, i tak sus. Hrá to len jak mentál, klasický hokejista, bez tak má nabitou cyberku. Hore, to dělají furt jenom duchové, furt! Nic tu nezískám. Ten Cerberus bude sústež. Mají Veloi VS? Nemají. Mají tam Zin? Zin se to jmenovalo, myslím, ta značka. To je jediná značka, co jsem viděl, Zin. Milion druhů. A Barney? No, jsem tu, kurva, dělej bait. Jem tu. No, však votníme už toho Kerberosa, preboha. Já ho nevím už zabít, já jsem mohla zabít iba jedného za hru, takže... Ale votněte, klidněme votněte. Klidněme votněte. Já jsem byl s váma opět. Míro, ty kde si půjď? Míro. Já som celý čas v listi a tá sabotáž padla pod lustrom. Kedy? Aj počkaj, jak ty môžeš vidieť, kde padla sabotáž? Počkaj,
Počkej, to jsme i tam byli. Já Katka. Počkej, kdo to říká s tím listem, že padla sabotáž? Miro. Miro, ty jsi inženýr, kurva, nebo co? No, tak jo, říkal, že v listi, že jo, tak to může nemůže. Levnerko, gifted, já jsem inženýr, kurva. A tak to je. Ty je given 195. A ještě může být Dodo ten kokot, víš jak? Může být Dodo. Já si myslím, že... Katka, to vyšlo s námi tam pri tom, keď zhasla elektrika. Díky Levnerky za to gifted, sama a díky frajere. Já si myslím, že Kate bude Dodo. Já typu, že Kate bude Dodo. Ale však Kate zajebala, tak nemůže být Dodo, kurva, ne? Jo, aha, jo, to je pravda. Ona je samozvanec. Takže Miro bude, Miro buď nebo Dodo, nevím. Já jsem inženýr, tak nevím, co vás... A víš, do píče, Dodo, skurvenej. Celou dobu to říkám, kurva. No jasné. Doďáci, takže Miro... Herdy, nejslabší killer. Jaž, 5 IQ kill. Drž píču, chápeš, že jsem to normálně, já jsem ho neviděl. Chápeš, že jsem ho neviděl? On nebyl na mojej obrazovky? Zase líbí. A vypně tu celebritu skurvenu. On mi právě podal, že je celebrita, tak hovor, jsem ho nechcel ani zabít toho kokota. Čo, ještě raz budu typovat, ale začnem tady oslovat servery, ty kokot. Daj dopiči celebritu. Jebuj kokoti. Tu chcáš, ale brutálně. Lavry tam dej, pomé. Lavry. Jo, Lavrov napríklad. Je na 16, daj tam Lavrov. Nie sú celebrity. Súdneho lekára, daj súdneho lekára. Čo, poďme dať troch killerov, lebo však, kamo, počkaj, to robím sa. Jo, asi, že to má si ťažké. Nie, dobre to je, dobre to je. Dajte nám zalúbencov, daj tam zalúbencov. Majte to lehký killer, že by to nebolo rájsť do piče. Tak zalúbenci sú tu. Počkaj, ja som strávil 50 na skrivo, ale tam Kurva, kurva, dá se s kým něco uhrát. Uvidíme. Dá se to uhrát, borci. Nemůže zabít jenom pelikánů, dá se to uhrát docela v klidu. Tak se ukáž. Jako není to moc, není tady moc, co bych mohl ovlivnit, ale ty vole, no jako dá se to. Jsou daníci tři vrazy, nebo ne? Myslím, že ne. Nejsou. Okay. Být úplně pryč odevšak. Čo je zájem téma? Čo? Musím chodit tam, kde nikdo není. Tam je největší šance, že bude kill. Bomber by byl dobrý. To už nikdo? Středu je nejlepší být? Si jo, no. Kurva. Flyga nějak. No tichý. Pozor, bomba. Jsi kdo bude? Tak. Tu hrát toto? Je tu Bomberman. Oh shit. Já to nebudu, já se jdu vychce a tady stejně nic neudělám. Hele, za prvé holubček, za druhé máme dva killy, za třetí prý je tu Bomberman a... V tom případě můžete říct, jestli jste se někoho dotkli, než začala těkat bomba. To dává za bomba. Tak tam bylo strašně veľa lidí v té kuchyni, tak se něče tím. A někdo je clear z Daniel, ty si říkáš, že Bomberman. Katka zběhala jak spašené kuriatko. No, já jsem byl těž v té kuchyni. Začalo jo. Deník bude asi clear, ten přiběhl a zdával, říkal, že bacha Bomberman. Jinak nevím. Já to být nemůžu, já jsem dělal jako první. To by pohodla Bomber. Já jsem dělal tokenovej na poslední sekundu. Tak víš, hej? Hej no. Skip. Ty jsi neviděl, kdo se dotýkal ten token. Skýza s Nidou Pelikanem. Ale protože tam bylo hodně, protože tam bylo hodně. To si asi ani nevšimneš. Nevíte někdo, kdo byl s Skýzom? Náhodou. Nebo si to nevěděl. Fajgane, ty nevoutuješ, nebo... Bol jsem to já. Pelikán. Jsou tři vrazy, nebo nejsou? Jak se to nastavili? Dva. Ne. Dva. Ok. Dva a čtyři neutrály. Mít tři killery a pelikána k tomu, jak to by nešlo. Já? Co jste dělá pičo na to, co mělo hru? To čo je? Žiju! Pome. Nějaká mrtvola byla? Nebyla, že? Ne, však je tam Bomberman, nebyl, proč ještě nebyl výbuch? Dělej! Já chci něco... Já chci so good! Meet so good! Erin tě osočil, že si pelikám, že si nebo těl? Jasnej Dodo, Pavelson.
Mane nezabíj nikdo! Jak mám vyhrát, kurva? Dobré, Bono, uklidni se, dobré? Nejde tě zabít. Dobré. Bono! Aha, Kate, susi task? Počkej, nemám čas. Počkej, já vlastně nesmím odhalovat killery. On bude dole úplně ten kill, že? Hertin skočil do listia, v ktorom som bol už ja dávno, keďže som inžinier, potom vyskočil a začal kričať, že inžinier a Barney vyskočil. Hej, kámo, ja som inžinier, vole. Ja som inžinier. Ja som inžinier, vole. Inženýr, babil som Barneyho, počúvaj, zabil som Barneyho, lebo som samozvanec. Som ťa vidieť, nezabil si ho samozvanec. Herlin môže byť holub, alebo čo? Není, Herlin skočil do listia. Čo je dobré, no, holub môže. Jako holub môže skočiť do listia, taký killer, takže Mirror je buď to holub, anebo killer. Čo je dobré, čo vyskúšam Redo. Herlin má volta. Počkaj, počkaj, a kto môže skákať do listia? Čo všetko môže skákať do listia? Holub a killer. Právě povedal, já že jsem inženýr, až bude sabotáž, inženýr. Tak já vám řeknu, kde byla, OK? No to už ne, lebo jsi prostě vyvoltovaný za to, že jsi killer. No nejsi, ty jsi vyvoltovaný, vole. A za, takže čo? On má, Pavel, jednu tónínu hlasu. Já jsem v tom listi celý čas, když jsem reportoval tu mrtvou. Já jsem tam byl od první hry a viděl jsem, jak jsi tam vlezl, ty vole. A čtyři. Jo, aj. Čechuň, a ten, kdo reportuje, tak prostě má pravdu, dobrá logika, hoši, dobrá logika. To ne, je to dár český, bratu. Český. Aha. Dobře mu tak, Pavel Sonovi. Ještě tu máme jedného Čechuňa. Ještě jedné. Počkej, on hrál toho doďáka, minulou hru, a on na mé kempil celý čas tu. Pozri, Rez, bude celý čas som ho spektil, a on normálne kempil hore na raile. Koko, fakt. Co? Co? Čiže? Vajs? Kdo se plácám přes kozy? Proč se plácám přes kozy, jebe ti? Bomba, kur! Jem. Ne! Ne! Máš bombu, Kate? Nemá. Já tam musím jít. Stráž ma. Jak jsi věděl, že má někdo bombu? Prostor čistý. Protože jsem to slyšel, ne? Někomu dal? Ne, tak já asi kurva slyším, mám uši do prdele, ne? Někomu si to... Ne, tam byli pejka, tiktok. Čo bol, tak pojď najít. Tu hore mrtvola. Ticho, do piče, já si chci zahrát. Vajs, já si chci zahrát kurva trochu, udělej to napínavější, ne? Dobré, pět jich musím dát, mám jenom jednoho, chápeš? Že stejně to nedám, tak nechaj ti to zábavnější. Dobré, dík. Dobré, Vajs, čo ty koze? Ten to řekne před český lidmi, oni nebudou vědět, o čem mluvíme. Dajte další bombu, dobré. Bude úplně dole, či? Bou. To je koko. Oni jdou zvonit. Kady tam behal okolo. Kady mi udala posledy, Kady mi udala. Kto sa napasoval? Stretol som Vajsa s Denom. Prehráme na súpa, viete o tom. Vajsa s Denom a hádali sa, že kto komu dal bombu. A nevede, lebo ja som samozvanec a povedal mi Vajsa, čo mám zabiť z Dena. Ne. Z Deno tvrdí, že som to ja, pretože sme sa okolo seba myhli. Pritom som myhol asi 10 ľudí. Pár sekúnd, tak potom som ti to nemohol dať, ty dement, keď si pár sekúnd potom, aj sme sa stretli týkať. Idiot. Flagane súp. Drž píču, vole, o něco jsem tě prosil, ne, Vajs? Já jsem po mapě, babka určitě. Píču, Vajs, jsi takový skurvisin, ne? Ty řekneš, ty děláš kámoši, že to neřekneš nikomu a pak to slyšneš, jebej ti! Ne, ty nejsi chlap, bono, ty nejsi chlap! Bono, ty jdeme. Aha. Bono, tak ty jsi už úplně jednutý, vole. Ty nemáš s chlapem nic společného, Bono, chápeš?
Co mi si nic nepovedal? Je to prevelešená žena. Čo keď je to toto? Čo keď to je toto? Dám vôľu dragu. Res podrstiť dám si klub. Preverte Zdena, pre istotu. Lebo mňa osačuješ, že som to ja, pritom som ti to ja nemohol dať. Ja som ti to nemohol dať. Vyhodí Čecho. Ako mal by sme preveriť. Prever Vajsa. Všichni ste sraby. Last check standing. Čľup. Bože ho vyhodili preč? Fakt. Čo Bajs, nemaj. Len behal len po mape. Bajs, máš pisky ako šiezevčíka, kokot. Ja som nevedel, on bol fakt oný. Si demen. Bono. Tak ty si killer, keď sa s tebou dohodol, ty prasniak. Ja killer, nie? Tak nemal šancu, pretože však mal jeden z piatich, tak nemohol, stejne nemohol zabiť, nie? Nemám šancu proste. On utekal na... Bude to jezden alebo Vice. Šancu proste, stejne. Bono. Šancu, nebyla šance, borci, nebyla šance. Tak prečo by som ho... I když jako byla, je tam demolition s jednou, není tam ani pelikán, jako šance tam kurva byla, ale snažil bych se více, kdybych snědl tam ty, no, ty nohy, víš, ke konci. To bych měl 2 z 5 aspoň, ale takhle to je na piču. Je to, čak, 3 bomby buchly za jedno kolo. Já nevím. Bono to jak věděl? Nevím. Bono. Nevím. Nohy jdou se žrát, jdou. Ty kokot. Tak choď, no. Vice. Vice. Hey, kokot, proč to udělal? Mám bombu. Proč to ten Vice udělal, je dement? Proč ten... Bomba. Tamuško, ten Vice je dement? Co to udělal? Vice, ty prasa. Jsi mi najebal bombu. On je úplně debil, ten Vice. Tých 10 sekund, či koľko boli spolu a zrazu, jak oni dobehli, mi začala tikat. Počúvaj, prečo... Nie. Preto si bol asi s Flygarom. Chcem sa opájiť. Chcem sa opájiť, prečo by som ti ja dával bombu, keď som sám s tebou? Nedáva to logiku, ty dement. Jasné, že by... Keď sme išli sami, jasné, že... Však sme, počkaj, boli sme všetci na koberci. Prečo by to začalo? Boli sme na koberci. Počkaj, boli sme všetci na koberci, išli sme hore do knihovne a začal si týkať. Veľa sekúnd, kým sme mi tam došli. Dobre, počúvaj, Zdeno bol... Prečo by som ti to ja dával? Ďakujú, Hanko, ďakujú. Zlatá. Bono, keď... Posílám nejakou koronu na snížení sračkometrov extra. Ale ďakujú, Hanko, už je to robí, už je to robí. Ja som sa tam čiel na forgy, ak sem robí. Kuchyňa, kuchyňa. Precieň? A my sme, ja som s Vajsom išiel až od vstupnej haly. A strdy sa aj oného? Študovňa, nikoho. Very nice, I like very much. No, neviem, či nebol na koberci, ale lebo tam bol si trajšie. Lebo ja som stalker, ja som si označil a potom... Pre, zás výšak, první hráky ler a ty nebudú už celý den, ti říkám. Ale je to Vajsik. Keď bol asi ty... Bomby rozdáva Vajsik. Fligy slyší na zvoneče. Lebo Flyga podľa mňa s ním bol dohodnutý, že bude oné supa. Oni idú zvoniť. Nie, ja poviem to ostatným. Flygana som nevidzal preto, pretože mal jeden z 5 kg hovoril, na čo by sme ho označovali, keď stejne nás není dosť. Čovinka, no? Co ti na to mám říct? Premýšľajte. Jako však zmizli, ale nohy troje. Aj se píči, dobře mu tak, GG, nová hra, jedem. Já jsem Miške, já jsem dostal omylem Miške, vole, díky mě omylem by voukili killera, jako taky dobrý, buď si. Já jsem byl Kanadaj, tak. Dobřiky tak, Bajs, dobřiky tak, skurvý syn. Ale však ja som ťa neoznačil, Flygan, ty skurvý syn. Koko. Tak Bono to viedel jak? Však lebo bežal za nami. Však si len behal, nie, ja som to nepočul. Však si len behal po mape a myslí, one. Aha, a pretože sem si... Väčšinu? Víš co, nebudú sa zlobiť na tebe, Bono, nebudú sa na tebe zlobiť. Prečo bych to delal? Regeho som stretol, ten nič, ten si robil tásky potichu. A buchali bomby. A ty sa zrazu... Pane, biehaní už je zločin v tejto hře, už je to v piči, borci, biehaní už je zločin, tady je to prelim, môžeme rovnou to vypnúť. Chápeš, Bono je tady detektív. No, kurva. Tak, tady nebudu moc zabíjet, ja skúsim odhalovať, ja skúsim zistiť ty role. Ja schválne budu ako, nebudu killit. Já nebudu killit a zkusím odhalit ty role. No. Jsem na to přišel. Počul jsi to, Flygane, jak jsem přišel znám? Nepočul, co? Nikdy povedal, že jsem tupý, hlupý chalan. Představ si mod do této hry, že každý by mal 60 sekund na to, aby spravil task. Tupí si. Že by nemohli běhat spolu jak dementi. Tupí si. Kapacita. Však ty jich nerobíš. Kapacita. Nějak získat role. Jo.
Co robíte vy dva, kurva? Nevím, naháňám a case z nějakého důvodu. Čo? No, takže stojím pri lístí, vedľa mňa je regenda, ktorý robil klavír a... Takže s Kizou musí být killer, protože ho zavil a Kady je mimik v tom případě, že? Klavír? A hladal, snažil jsem se utíkat... No, klavír, čo to je. Čaj. V štúdiu. Takže no. Je tu na 100% neviditeľný blázen, niekto. A utíkal jsem smerom cez štúdio, že či sa neobjaví a neobjavil. Takže musel utíkat smerom do kuchyne, alebo do slnečnej miestnosti. Viděl tam někdo, že sa objavilo, alebo niečo také? Ako je, po, ako je štúdio, tak predsie, tak tam som bol ja a Randy. A objavil sa tam niekto? Nie. Či neobjavil? Nie. Počkaj, čo si povedal? Počkaj, tak vám poviem ešte raz. Takže na dvore sa stala mŕtvola. Niekto neviditeľný ju zabil, tak ja som utekal smerom do štúdia, či sa neobjaví. Tam sa neobjavil nikto, takže sa musel objaviť niekde v kuchyni alebo... Nemusel ho skiezo zem. Objavil sa tam niekto pred vami? Počkaj, v štúdiu mŕtvola? Nie, na dvore. Na dvore, okej. Okay. Neobjavil sa nikto, keď som bol v bar. Počkaj, my sme videli mŕtvolu Kate a Tom, jak byl report, tak my sme videli mŕtvolu. Ja jo, bielu. Ja som Tolkiena s Bonem. A po chvíli byl report, teď oba vidím mŕtvý. No. Ale my sme videli len jednu mŕtvolu tam. Nemusel to byť skizočet. V study. Takže do Jesus. Flygun. Ty. Je to Konza už. Jsem jí dementi. Čo? Hejdy, ty jsi pak nešel s námi, jsi tam zasekl, ne? U toho krbu. To mi zůstával. Če, já nevím, víš, ten Skizo to nemusel být, víš, nemusel to být Skizo, ještě si nejsem úplně z toho projistý. Ještě nebudu moc killit, pokud nemusím. Nebudu moc killit a... Že... Zdeno. Je to Miron Flygun, hej, potom tedy. Počkej, Flygun, keď nájdeš mŕtvolu, tak ma zavolaj. Môžeme ju inspekt... Ja som teď videl mŕtvolu, ale neřešila to tá Kate. Kate to vôbec neřešila. Ja zabil som Katieho. Takže Skizo je mimik? Počúvaj, vyhoď sa každé herny je pelikán, sežral Resta, aj ta Resta už nej. Teď se mě snaží obvinit, ty vole. Počúvaj, Res byl u listí, zval tam na někoho. Počúvaj, byl někdo v tom listí nebo ne, prosím. A teď se směje, jak mu ten Res tam řval v tom břichu, to je úplně jasný. Ale piču, já se směju, lebo ty se zajímal přede mnou, ty zmrt. Já ho zkusím střelit asi. Kate je dead, by the way. Počúvaj, Rest byl u listí a já nejsem kokot, abych ho zabíjel normálně před někým, chápeš? Herino reálně snědl do piču přede mnou. Počkej. Jak nečekal, ty jsi šel vedle mě a ty jsi ho nejdou. Já nevím, jestli ten Skizo je mimik nebo ne. Já to byl zkusím to. Astral a ptal jsem se na Skize, jak odběhá od této trávy a směje se. Ajajaj. Shit. Počkej, děkuju. Já če má pravdu, teď vám říkám, že to je von, what the fuck, jak to, že má zase pravdu? Nevím, lebo jsem ho viděl, počul jsem jeho reakci. Já jsem to počul cez stěnu. Počul jsi jeho reakci? Počkej, ty nemůžeš slyšet přes stěnu. Ty Můžeš, že jsi Astral, tak slyšíš. Astral počuje. Aha, takže ty nechceš ho vědělo Astral. Bár, ty prežiješ do dalšího kola a jsi dead. Já vím, obetujem se a za... A Zdeno, tebe jsem nepochopil, co si řekl. Lepší zajtrajšo. No ty si povedal, že prečo by som ho zabíjal pred všetkými. A hovoríš, ano. Že zjedol ho, ne? No to je jedno, tak jsem se přeřekl, ty kokot. Počuji, Flygun, ty si koho trafil? Alebo... Víč, já jsem kokot! More, oni zabili toho Kedyho, ne? Oni zabili Kedyho, on byl mimik, tak já si myslel, že je šerif. Ne, a věděl, že je prostě killer, tak jsem střelil po tom, co zbyl, že je mimik. Pičo, on je killer, kurva! Takže oni zabili mimika do prdele. Vy jste obviňovali Kedyho, tak si říkám, dobré no, tak Kedy je killer a Skizo je mimik. A vole, naopak! Jo, ja, ček. Vice přiběh a pojď sem a jebnul ma.
More, jdu dělat lustry, aspoň jdu dělat lustr. Takže ty už jsi dvakrát dva? Jsi donesl nějaké šťastíčko americké. Přesně. Já jsem si přivezl tu zbra... Já jsem si přivezl ten Glock, víš, Ameriku. Jak ho streamuješ na to, aby si věřil ostatním, usudku ostatních lidí? Počkej, já ti povím, Flygun, já ti povím, kedy. No, teraz, teraz. Je piči. Ještě Kanada, jaj. A ještě k tomu Kanada, dobré, to se bude hodit. To nereportuje ten lustr, když je Kanada. Aspoň něco. Ty vole, můj první kill, aspoň ty vole. No ne, druhý kill, první kill jsem byl já sám vlastně. To je nevýhoda, tak tam pokud je můj, tak pro 8 lidí. Halus. Máte tam spravit gaming house. Dobré. Dobré. Čo? Jaký se? Dobré, dobré, jak to budeme dělat? Dobré, jak to budeme dělat s manželkama jako v 8? To naše manželky budou v game houseu? No čo, dáš jednu a budeš se dělat. Já budu mít manžela, tebe jebej. Máme bukekelu zrobíš každý večer. Fucking nice, druhý kill, už druhý kill. Kanak dělal nějak, drží piču. A ty si spravíš nějakou dobrou 40. Dost tásků je nadspravený však. Dost tásků, no. Čo bol herbín? Čo bol herbín? Pelikán. Ďakabou. A ten skizo se fakt ujebal, preriekol. Skoberec. Ten skizo jak zmizel přede všema? Ten blázen přede všema zmizel. Dobre, dobre, počúvaj, tak toto bol najtrapnejší pokus, aký som kedy videl. Krás tam zajebal Miro, nie, koho? Bol som tam ja, Miro, a Krás. Zajebal Vajsa a hajde, že rege, rege. No ja a Radej sme... Najstraj, rege. Ty vole, Dodo vyhraje ešte. Je to Krás. Čo, alebo počúvaj, vôbec. Počúvaj, Miro, videl si to do piče, jedná to. Jeden z nich dvoch. Je to, počúva, ja som Hugh, ja som detektív. Najstraj. Bude si to ty, alebo Miro. Počúva, Krás, tak som ťa videl, ty debil. Aj more, esky, zoby mi ho niečo dělat, on ví. Počúva, ja vidím, ale... pozerám na nás a... A ja tam, ja sa tiež pozerám na nás, a ty si ho zajímal, prosím. Počúva. Ezvin, Krás, Ezvin. Oni si počkali nakonec, no, chytré. Počkaj, takže Skizo a Rege sú killery. GG. Ježiš Krás, ty si... Ale Barney... Ja celou dobu srednil sa na balkóne a čekáme, ty kokot, že nahodí. Krás, vy, no. Ale ako zomrel, Barney zomrel. Barney zomrel a odbiehal od nás preč. Nemusia hodiť, že ho vyhodí? Dobre, ale jestli Skizo ví, že skutečne zabil, tak musí byť jasné, že to je Dodo. Jedna to, Miro. Fakt na to je... Aha, takže Barney zomre a ste jediní dvaja... GG. Počúvaj, dobre, GG, prevezte si ru, Ich je Radek za 10. Pekný play. 10. GG. Pekne si to zabil. Počkaj. Díky Radek za 10. Kámoško, jak oni můžou prostě vydržet tí dueling Dodos až takhle ke konci. Však musí mít schýzu, ti Dodové musí mít schýzu, vole, že ten toho druhého kdykoliv zajebe. Stopáč, díky za 29, díky. Kokor, jak oni dokážou vydržet, tak dlouho ti Dodové, já hned radši zajebu. Hned radši zajebu, protože ty vole, to je schýza, jestli ten druhý ti nezabije. Shinobi, díky za 6 měsíců mezi námi a je tady Šalina. První podovolenková Šalina. Děkuji moc, borci, děkuji. Tenhle měsíc jsme dali 350 sabečků jak nic. Už jenom příští měsíc a 70-30, bratromilové. Kanada, kurva, já vždycky ty killery tak pojebal. Zdeno, kdo je tady? Zdeno, jsem Kanada. Ready, Zdeno, jsem Kanada, dobré? Vajsi, jsem Kanada, vy tři to víte. Zdeno, Ready, Vajsi, jsem Kanada, vy to víte. Nebudem, rozumím. No, už to vědě viacerý, ale už. A ne, ví, píču, oni neslyší. Ready je Kanada. Komu jsem to řekl? Ready, Vajsi, Zdeno, že? Ready, Vajsi, Zdeno, jsem to řekl. Ready, Vajsi, Zdeno. A píčo, proč to říkají ostatním? Ready by Zdeno, jenom to vím. Ready by Zdeno, ostatní to neposlouchají. No otázky. Ready by Zdeno, to vím.
Ostatní neposlouchají. O čem je role Kanada? To je takový kanon fodder. Ty se musíš nechat zabít. A říct pár lidem, že si... A je v píči kokot Kerry. Kerry je v píči. Je v píči. Je v píči, kamarád. Na pravo křídle. Je v píči. Přesně to je role Kanady. Kanon fodder. Nemohl být Kanaďan. Flygan hovoril, že byl Kanada. Já hovorit to mohl. Ale ležel tam. Na zemi. No. Regge, ty se si ptal, co robí. Harry. Mare, tak všichni to slyšeli a všichni na to se rovne. Ještě si hovoru. Já dřív nejsem... Mare, všichni to slyšeli, ale nikdo jako s kým nic nedělá, ne? Votni tě, Katie, jo. Ne, jsem to... A, dobré, votni. Nemohu vás zabávat. Hra se spletla, ne? V kóde. V kóde se spletla, označila. Dobré. Jsem to já! Díky, Valerie! Druhé, dneska za tím hraje si jak úplná guma. Valerie, kdyby byl nepříjemný streamer a kdyby jsem byla moje kámoška, taky na to odpovím, že ty bys radši měla používat gumu. Ale protože jsi moje kámoška, tak to neřeknu. Děkuji za tu pajdičku, Valerie, děkuji ti. A Marcelino, děkuji za 6 a 20 měsíců mezi námi, děkuji. Nemu to, jsem tě slyšel. Jsem hrál nějaký mrtvý. Vyvoutili ho? Tatrovka 20. A ještě si to. Vyvoutili ho, dobré. Tak, chci vidět, jak reste, hraje Doda. Jdeme se pojádat na skiza. Jdeme se učit, jak se hraje killer, já s tím nemám zkušenosti, protože nikdy nejsem. A taky. On zkouší mojí fintu. Jak tam zařval ten Pavelson. Do, jo, do, zajebal. Reste, je mrtvej. Na elektrike, proč by som ho zabíjal, ještě aj reportoval. To, že se hýbem zdala doprava je len preto, aby som pozeral, že kto tam prišiel. A prišiel, no, ja prišiel hýba, posledný no, Skizo. No. Skizo tam došiel, takže ja si myslím, možno že to je profik, Skizo. Možno profík, nie? Počkaj, Skiza zabili? Počkaj. Kdy skýhli zabít toho Skiza? Ne, počkaj, ten... Kdo zabil Skiza? Ty si kuchnul Skiza? Dole. Ano, kuchnul jsem Skiza, protože se mi to triggernulo a... Aha. A jak věděl, kurva, koho zabít, Pavel? Jak věděl, koho zabít v tom zmatku? Jak ho přesně tak trefil? Je to Dodo. Red. Já si myslím, že... Red byl vždycky dobrý Dodo. Ty jsi jevnutý, máš. Tak mi nevěř. Čo si fajčil? Takže u těch světel se nechtěně zabil ty hrdy, no. Já to nebylo nechtěně, já prostě jsem zabil někoho, kdo tam mohl někoho zabít. Když jsi Avenger, tak můžeš zabít jenom killera, když vidíš vraždu. Fakt? Když tam někoho zabil a v ten moment můžu zabíjet já, tak jsem zabil někoho a doufám, že to byl... Ty můžeš zabít jenom killera, ne ostatní? To je píčovina, můžeš zabít ostatní, ne? Asi nie, keď jsme ještě tu. A jak jsi se stretol s Redim, volem? Tieto kokot, studii určitě to povedal. A to musel být ještě předtím... Ne, můžeš koukoliv, když vidíš vraždu, právě můžeš koukoliv. Ne, můžeš zabít koukoliv můžete. Už nám hodněkrát stalo, že zabil nevinného. Len killera, musíš to být ten kill? Pičovina! Ty půjdeš. Vidíš, kolko je killov, to já by se nedal. Jebe. Pravda. Tak právě. Nechceš žádat rolu Sokol, je vypnutá, není tam už ve hře, místo toho je pelikán. Takže Lavry? Nie. Jen killera, mám na to 300, jen pičovina, přísám. Kurvena. Přísám bohu, že normálně jsme hráli a Avenger zabil dva úplně neprávem. Katarina, kde jsi? Ready, jaký to dodo? Pičovina. Ty si je mluví. To se neplatí. Můžeš zabít koukoliv. Výhodě světla, či... Borci, když jste Avenger a triggerne se vám to, můžete zabít koukoliv nebo jenom killera? Kohokoliv. Kohokoliv. A on zrovna trefil mě, chápeš? No, však říkám, a kokoky mi tady píšou v chatu, já mám na tom 3k hodin, můžeš zabít jen killera, to je pičovina. A Skizo, ty můžeš na Borský zo? 12 roků, A chápeš, jak to, že ten Pavel trefil zrovna killera, ty vole, lucky jak kokot. To zase prijeba na lobby, že Skizo je z 5 hier 6x killer do piči. A jaký je lucky, že já trefím Kanadu, vole. Kadian lucky, ty, pojď ty šmoulíku ke mně. Smulička. Já jsem mi teďka píčovi nerole jenom. Pelikána jsem měl podle době. Tak já jsem vystřelil všetku, každé hovno. Do každého hovna jsem vstupil v té dore. Dva jen killera, borci. Může zabít kohokoliv. No tak jsem čurák. Splendid! Legenda, 2 roky mezi námi. Legenda, díky šéfiku.
Legenda. Ten si tady od toho odpracoval dost, pan Splendy. Mám čas, že mi na vecku odpracit nějakou vodu? Máš, podle mě. Nechoď nikam. Já další hru půjdu do Spectatoru, potřebuji na vecku. Však normálně běž do hry, to je pohoda. Však. Já tam budu dlouho, veš? Tak. Je, a víš jak to je jedno, jestli budeš spektit, nebo jestli náhodou přežiješ a objevíš se, víš? Kokot. Okay, já se spýtám, Reddy, prosím si, že chtěli, počkáme. A počkat, tu ještě, ne, já vás, nevím. Reddy to nebude. Nech on tam robil ten sustav přede mnou náschval. Nevím. Reggae, vysvětlí 20 lupu. Sekund. Má takovou lupu, s kterou skenuje lidi. A co se stalo? To každému dojde, ale Reddy se musí opýtat kokotinu, kámo. To je takový streamer káče, proč to mějí Twitch? Taká neznám. Co by udělat rešerši, víte? Čo? Já to nechápem, čo riešite? No, ja. Nič, to počkaj, to je medzi nami, to kľud, tam sa boli štyria. Kdo? Dobre. Ja, Zdeno, Kerbe a Reddy. Ok, a čo tam zostalo? Barley čo? Ja? Ja nič. Prečo aj tú rolu, ty môžeš nechťať zabiť by gentle alebo šerifa, zabiješ len toho, či nikoho zabil? Jeden z nás tam nebol pri tom. A niekto je mŕtvy. Takže Kate Barney, Kate Barney. Neviem, domrel, vole, domrel. Ja som stála z bohu. Krás, či? Nie. Akože Reddy prišla neskoro, hej, takže to je jedna vec, ale... Ja som Reddyho celé kola nevidela. Zdeno, Barney, Reggae alebo Reddy, jeden z nich. Čo? Albo Barney. Když vidíš vraždu, môžeš na krátkou dobu zabít. Tady není napsáno, koho zabít. Ježiš, vy jste tak marní, kurva. Ani tady není napsané, že tady jenom napsané, že můžeš na chvíli zabít, ale ne koho, jenom killera. Můžeš zabít kohokoliv, chápeš? Můžeš zabít kohokoliv. More, Anis, ty jsi ještě si tak jistý, že to tam je napsané. Ani to tam není napísané. Není to tam ani bílé na černém. Můžeš zabít hocikoho, hej! Hej! A je ostuda, že to neví tady cápek po 300 hodinách, co má na husách. Nemáš lusterský zo? Počkej, ty se zase žerieš, jak ty v kuse ješ. No, no, mandle je hrumem. Já mu udělám rady, mu to sabotáže aspoň. Kdo zase žere? Restíček. Aha. Co jsi mal nejlepší jedlo? No, na Floridě. More, měl jsem St. Louis Ribs. Normálně, kokora, normálně tam jsou tak hodný servírky, ne? Já, jaký jsou ty ribs, ty žebra, a ona? Já ti dám zkusit a normálně mi přinesla kus žebra. Svíňa. Abych to ochutnal a skoro jsem, já jsem byl přežraný jenom skoro tím, co mi přinesla, ne? Já jsem ho fakt trefil! Chudý živnostník, díky za 9, děkuju, zabiják, díky, díky. Ty budeš první. Já jsem myslel, že hodná zapnul. Tohle potřebuješ udělat u Kate, co to je? Recherche? Co to kurva je? Pome. Ready. Pěkně, pěkně. Ready up. Posledná je. Ready. Jistě, medium birdwatcher, nic jenom, nejsem nikdy. Fucking classic, fucking shit classic. Jaké bylo pivo? Přinesla mi tam čepované a víte co, tam jsou profíci, oni mi přinesli sklenici, normálně půl litr mi přinesli a víte co oni dělají, oni ten půl litr dávají do lednice, tak jak by se mělo, nebo jako ne, že by se mělo, ale je to prostě dobrý a úplně zmrzla ta sklenice, ne, normálně ta pára toho chladu kolem toho a osvěžující to bylo jak kokot. Tady to vůbec nikdo nedělá, ale oni tam dávají ty sklenice do ledničky, aby se schladila i ta lednice a more žužo labužo to je. Bono. Kdo? Pojď pojďme hore. Nic se musí. Jsou dva killy už. Dva killy jsou. Borci, pojďte sem, dva killy už jsou, takže to musel být někdo, kdo tady není. Blázen. Mrtvola pod západné krídlo. Aj KD. Musíme to podle mě jednoducho zjistit. Kanaďan. Kto? Nebyl, borci, nebyla Kanada, nebyla to Kanada, protože já jsem viděl, že jsou to dva kill. Jak to je natrel, ty kokot. Tak jaký volím Kior, ten kokot. Dajte raz, no? No, dajte. Prečo by to hovoril verejne? Pičus.
Kdo je za spíčů, skurva? Schybuj, já jsem nikoho tam neviděl, já jsem viděl Bazena i z hore, či Kate? Já jsem ještě dole k čerpadlu, aj s Regem. U nás je tam veľa v tej knižnici, takže tam jsme to mohli nějak vyrátať. Mohli jsme si to vyrátať, no. Tam si to všetko tam bol. Já si myslím, že... Stačkej, ako... že tam nebol. Čiže západné krydlo, to si mohli stihnout Bardy s Redim, jak si tam boli v tej knižnici. No, já si myslím, to stihli. No, Bardy kričal, že je killer. Nie, Bardy je nikdy. Bardy na Bardy vlastne nemôže byť. Killer, a čo hovoril Rezi Kanada, či čo? Nie, ja som počul, že Miro hovoril, že Kanada, ale počul som, že niekto iný je Kanada, vieš, tak som bol z toho... Jaj, co? Všetci sú Kanady, toto. Tásky dělejte. Čiže, proč na tom obraze je úplne niekto iný? Tam byla doslova, tady je hus s drdolem a skládate tam úplne niekoho iného, to je nelogické, chápeš? To je strategie vraha. Jež piču. Zrobí sa až task? Hej, koberec, tak to robíš, koberec. Robím ho takto, aby na mňa... Kvôli čomu tak robíš? A Dodo je to, Dodo je to. Tak som stál tady, tam bych nedošáhl, to bych musel byť tady. A co bys tam stál a proč, co bys tam dělal vůbec? Tady jsem robil koberec, tu piči. Tak flaga ne clear. Mám jít celou dobu s tebou, aby si mi věřil. Jo. Ja som sus, čo si zajebal Vice. No nič, bol som pri onom, pri zvončeku, viacerými tam boli a že mám to zvonček. Borci, tenhle kill byl sekundu předtím, než ste zazvonili. Prečo by si válal do zvonček? To nemôže byť rest ani... Nie, ty si koľko normálne Vice, čo tu vyprávaš pičoviny, normálne ma rošuluješ tým. Prečo by si válal? Ty si tupec. Nie, prečo by som válal, že či... Lebo Barney alebo niekto hovoril, že nedávaj. Tak hovorím, že už mohol holub to stínuť, alebo nemohol. Ale ty sa spýtal, že či tu môže byť vôbec holub. Nie, či to môže, by to mohlo stihnúť, ty dement. Také killerské pičoviny za dupíte. Ja som ho počul hovoriť, že či to stíha už, že či to má deter. Hej, ty dement. Či by mohol stihnúť. Prečo zahňujem? Je retáž. Ale... Pumpoval som záchod, ty kopor. Počkaj, to je, že Flygun keď hovorí, že kill bol do sekundy. Čo si robil? Ako si pumpoval záchod? Kedy si pumpoval záchod? Jumpar jeden. Ale Flygun hovoril, že ten kill bol do 2 sekúnd a rest Barney a Vice, my sme pri stole. Počkaj, všetci. Ale ja som bol teraz celý čas v kúpeľni a ja som tam sa nevidel. A ja a Reg je tam taky nejsme, no. A ja som byl se Skizem a ešte nikto tam byl. Skizo a kdo tam byl s náma, Skizo? Neviem, kdo byl ten tretí reálek, neviem. Znáte, kdy hrali chlapci. No, v čom cestu? Ty si bol na... V Heizli si bol? V LOLku. Halo? V Heizli? Nie, v Heizli. Zobral som na tú ručku a išiel iba... Hej, ale hneď na začiatku. Pum. Potom som išiel dole a išiel som do kuchyňa, tam som stredol Barneyho, Mira a neviem koho. Sčerpadlo, ne? Však si ma stredol pri tom, že to bolo Susi mi povedal, čo si. Dement. Takže 3 vouty mne. A Skizo ještě může být Susa, ale proč by si jako in-game, když si veře, tak se stejně nevyplatí. On může být Skizo, může být Dodo. Tím Susi táskem, víš, proč by si dělal lustr, když nejseš mrtvej, to je zbytečné. Takže to bude Dodo. Zdeno, Rege, Serb. Zdeno, Rege, Serb. Počkaj, Flygun, sekundu, môžeš. Jak to, že padol ten kill do konca kola? Kámoško, ja som dal normálne 2 vteřiny, som dal médium, pořád byli 2 killy. A pak 2 vteřiny, vteřina potom zazvonil a byla mŕtvola. Takže Pelikan, môžeš byť aj. Počúvajte, kokoti, robíte tie tá... Fakt. Kátka, čo utekáš preč? Kate? Ona utekala preč od skrine. Ja to robím. Utekala preč, Katka. Dobre, bacha pigeon, kurva. Ten pigeon, ja neviem, jestli zazvoní nebo ne. Zvoníme radši, zvoň.
Vyrobil s námi, všetkými a ušel. Vojte kurva! Mě už rozjebe. Píčo! Zastý kokos, je to pelikán! Jasně, že to byl rest. Však normálně nic se nebylo sečnat. Kokot, keby som nevěděl. Nesem zazvoní do prdele. Protože věděl, co je holub a nedá ti ten zvonček vyjebaný. Já vás, já nerozumím, či chcete s tím všetci, či čo kurva. Normálně jak taky holubové schýhají vždycky do piče. Pojebal zas! Chrachlik do papule. Já jsem si myslel, na 90% prostě, že ty jsi imitátor. No já jsem jediný robil sabotáže, takže jsem věděl, že keď si to není pivárny, že rest to nevě, spojit tě čárky. To jsem ani spájil, ale já jsem věděl, jak jsme byli při tom stolu, ale stál se kill, tak vím, že tam bar nebyl a ty jsem to nejde pustit. Zdeno byl jinak s vámi, proto byl tam. Nejde mi to pustit. Obi má strom a pojde. No tak předej ho stáni že ani jedna nebyla zabavná. Tak to dám. Normálně hráči a tam dáš takou korunku. Já musíte pak měnit všechno v té lobby, nebo ne? Ne. Dobrá. Je to. Děkuji to. Pardon. Nejde to. Počkej, zkusím načítat nové nastavení. Dej hosta někomu jinému a on to spustí. Však jsem dal. A? Vajs. Však Vajs, u Vajse pořád vím korunku. Jako, to teda jsem mal já. Zkusit dát unready a ready. Unready a ready, dajte. To skáďa mám herdy. Som pripravený. Nie mi nič, ani pripravený, mne to buglo asi, či? Skús odpojiť. Či vám to buglo? Odpoj a přijď. Skiny do tej hry. Hej. Zaplať. Hráči. Zaplať. Hej, escape dej hráči a tam u někoho klikni na korunku. Předáš toho hosta. A to už se dělalo. Jo, a proč to je, vidím furt u Vajse, no, hurá. Ready dá ready, Bono dá ready. No, jedem. Už jste. Hurá! Jak to dám? Jak to dám, borci? Jak to zažete do hůška? Stále celý čas mám piči. Nedal jsi mi žádný prachy. Jdu dáme. A jo, jsem smutný, že nejsem Birdwatcher nebo Medium zase. Taký mikrový Bomberman. Minule jsem byl lucky, že tam byl Bomberman. Ale většinou, když je Bomberman, tak někdo je poblíž, víš? Někdo je poblíž toho... ...killu. Pičo! Kate, já ji nemám rád, nemám jí rád, zlatá Markina, jak se vrátí Markina do prdele. A ono jí to, a ještě jí to projde, ne? Ještě jí to kurva projde, ty Kate, no já doufám, že ne. Ona je profesionál, či? Tak tam ještě nenajdu. Kámško, ona je profesionál, ne? Jasné, že je profesionál, takže tam ji ani nenajdu. Dobré, no, najdu sice, ale kurva. Aha, Token Dead, to je Reklovice. Já jsem otvoril, keď jsem ani neviděl, ale res tam kričal někde... Západné krídlo, že tam je mrtvola. A videli ju iba on. A ja som to nahlasil. Ale že ja vidím nahláseného Flagana. Ale my sme nevideli telo, ty si kričal, že mrtvola, my sme nemali telo. No tak počká, ale to... Podobrázom bolo, priamo na pri šachovnici. To dáva smysl, pretože jeden byl profesionál a Rest videl to druhé. A jak to Rest videl ten kill? Ne. Rest videl telo, ktoré tam není. Ok, ja som ho tam tiež nevidel. Počúvaj, je profík. Aha, sub... Je profík, ale Rest videl tú mŕtvu. Bude sup. Bug a spadl. Bude kvara nebo sup, no z toho. Profík čo robí? Profík je zabíjaní v lidi mŕtvola, či čo? A Rest? A když si killer, anebo sup, tak to... A ja som zrovna chtěl říct, že dneska mi ještě nikdo nezajebal, ne, z killeru. Za ním behali, takže... Takže sup potom. Tak mono sup je, no. Zrovna jsem to měl na jazyku a chtěl jsem to říct, když mi zajebala Kate. Dobre, stretli se někoho potom. A Kate u mňa skončila, už má vôbec nezaujíma, Kate. Jak to zkušám? Vůbec má už nezaujíma, Kate. Ale i tak pošlete ten její Twitch pro rešerši. Prečo mňa vidíme? Dajte mu šancu ještě za to, že sa ojebal. Ty se normálne jebli? Ja som to skipol, lebo prvé kolo vyhodiť. Reno. Ono Pelikano, skrás Dodo. Hej, do kozauko, však ti to vrátím příští kolo. Já ti to vrátím za týden, až budu killer, víte? Ne. Vrátím mi to za týden. Jak bylo na Floridě? Pohodička, kamaráde, nedokážeš si představit tu
pohodu, co tam byla. Jo. Nejlepší na tom bylo, že tam byla klimatizace. Já jsem poprvé, ty vole, poprvé tenhle ten rok pocítil klimatizaci a mohl jsem se konečně nadechnout. Ne jako v tomhletom skurveném pokoji bez klimatizace. V tomhletom dusnu streamovat, to je zatrest, kurva. Ale teď už jako nezbývá moc dní, asi co bude teplo, tak teď už tu klimatizaci prostě kupovat nechci, když vím, že za chvilku už zase bude normálně. Ale i tak ten vzduch v tom pokoji je nedýchatelný. Co mám dělat? Co mám dělat? No. Nedá se koupit něco na lepší vzduchy jako normálně po celý rok? Po celý rok něco, nějaký ochlazovač nebo něco, po celý rok to tady potřebuju, chápeš? Takže schizo se si bavl vydělat. Tady se nedá dýchat nikdy v tom pokoji. Co si tady mám koupit na celoročně, aby se tady dalo dýchat? A oni resťák byl holub. Čističku vzduchu? Já mám čističku vzduchu. Já mám čističku vzduchu, ale to je neochladí. No, ale sub vidí. Sub vidí, takže musel být sub. Já mám čističku. Ale Barney. Sudný je lekariony. Barney. Aha. Dobré, Simtexu. Tak možno. Prepač, nechcel som keď to rozprávať. Dobre, my sme boli ja, Miro, Barney. A ja. Zvlhčovač? Nie, ja som zvlhčovač od Dysonu, vôbec to nepomáhalo. A Zdena som počul. Vôbec. Však priustrili sme sa stratu a opravili veľký. My sme išli čo, ne, hore, my sme boli tam, ono, ako Vajs jebol v kuchyni. Počúvaj, padol luster a Rege zajebal, že... Prodal som to na mazuši potom. ...ten koberec tak ďaleko. Akože, tak to možno řeknú, že... Ale to sa dá, to musí stať na ňom. Dobre, dobre, dobre. Keď Ready ma teraz blamuje, tak je to Ready. Aj ja som sa na tým zastavila, že čo to povedal Rege. Počúva, ja neviem, ale koberec urobiť teraz. Názor na Vendy fast food, kámošku. Burger s jednou plackou masa, ne? 600 kalórií, kámošku. Tam nic jako přes pod 600 kalórií nešlo, i když to bylo pidí jídlo. Masakr. Je to ready. Masakr. Koľko trbišov si? Ale bacha na toto, bacha. Vím to, Miro, prostě jenom jeden. Ale luster může dát, keď si živý, ne? Já vím, ale prostě věř mi, už jenom jeden. Jak, co máš, třetí monitor? Ticho. 8. Kolik stál ten burger? Ty si prečo utekal od elektriky? To je tak 6 dolarů asi? No, povedz. No, prečo si utekal od elektriky? Co vám jako mám říkal, proč jsem utekal od elektřiny? No, a je to doma. Ty chalán? Vážně? Co mi chcete, neotravujte mě. Pryč. Ice beží sám tam. Byl jsi v Chipotle? Byl jsem párkrát v Chipotle, ne teď, jak jsem tam byl v Americe, ale když jsem byl v LA, tak jsem žal Chipotle docela často. Chutná mi to. Dobré to je. A nesral jsem, teda ne, nesral jsem krev ani potom. Pohodička. RS2 přítelkyně je hovnu. Nemá frajerku, již Maria, kdyby měl frajerku, tak nestreamuje. Nestreamuje tak často. Taco Bell jsem neměl nikdy. Ale Chipotle je mňamka. Počkaj. Počkaj, Bono bol pelikán, niekto ho musel zajebať, ja už som dával dole sluchatka, že to idem odpájať tý kokot a niekto ho musel zajebať a ja som vyskočil z brucha. Profesionál, keď nice. Si to nahlásil potom. Kto ho zabil? Nevidel si čo? Kto toho jebol? Nevidel, už som neviem aj rečku toho, že to piče. Mohol byť konec. Neviem, ja som už išiel za paty, že idem spať, že idem do sprchy a tak. Zrazu počujem, že... Za kým? A ne, kde aspoň, však sa kouky na mapu, kde to je? Počkaj, kde som, nie, elektrika, predsieň, hore nad kuchyňou, priamo jak sú dvora. No tak to nebyl Barney ani Kady, lebo my sme stále pri sebe. Ani Kerb to nebyl tiež. Ani Miro to nebyl, Miro byl přede mnou. Sme boli napravo, a ešte niekto tam bol s nami. A jak Ange tam bol? Hej. Kerb, Barney. Čiže ostane nám... Kurečia, nevyhodí už se kúpať klima, ne? Kdy začnú byť přijatelné teploty? Kto to byl? Barney a... Nabiju. Kate, ty s kým behaš? Nabijme. Ja som bola teraz sama, ale bežala som k elektrike a bola som teraz v jedálni. Teraz som v jedálni, tak. To by sedel tady. Ne, tak jej taký všetkom projde, pretože je ženská. Ne, Ready bol so mnou vpravo. To bol s Denom celý čas. To som teraz nikto nevidela, absolútne. Takže v elektrike si bola a v jedálni a teraz kam smeruješ? Však to je na elektriku, však svetla padli. Ty mu využíva aj v zime na kúrenie. Ja dám takové kúrenie. Poďme na toho Ready aj tak. Kate, Barney.
Je to ready. More, za kolik jako koupím to do 15k nějakou dobrou? More, teď jsem investoval 15 000 do mobilů, ty vole, další peníze už by mě zničily letos, kámoško, 30k za Floridu, další peníze už by mě zničily, nemůžu, já jsem si řekl, že už do konce roku nebudu utrácet za nic. Klimatizace s banem v zimě je topit, nejsi odkázený jen na plyn, real. Do 15 koupíš, do 15 bych to bral. Já teoreticky to můžu víš jak, vezmu tu Shakes and Fidget spolupráci a bude to dobrý. Ale oni říkají 3 lidi. Já jako jak lidi, kej klidně dám, já dám klidně, kej to nám je obviněvala, já se přiznám, jsem vigilant. Ok, kej, sorry. Dobré. A, GG. Dal si ju dole. Prvýkrát v historii jsem byl vyhoděný kvůli tomu, že jsem viděl mrtvého. Tak nejlevnější způsob je otevřít okno, kámočko, tak takhle to vůbec nefunguje. Když otevřeš okno, tak je často ještě horší. Vůbec nepomáhá, more, otevřít okno. Kdo napsal? Nic, že to je no leech, prostě to... Vy nemáte podkrovní pokoj, kapeš? Tohle je podkrovní pokoj. Token, co, jaký byl lustr? Popiči, jsem zároveň taky hora, 10 sekund. Jo, Loxy. Já jdem, finálnu, papa. A oni mi napsali s tím Shakes and Fidget, že chtějí, abych jim doporučil další streamery. Nejdem. Počuvaj, čak, vynecháš tu sprchu. Cože? To je žena. No, more, jedem, demolition z pohodíčka. A jedem. A jeden borci. Kde to je? Co? Však tam nic nebylo. Počkám si na nějakou skupinku, až projde. Ne, jestli myslíš, že je pelikán, tak to je bůž dneska. I sám bohu. Nebudu dávat bombu, jenom když tam je jeden. Aha. Dobré, Token nebude tušit, že jsem kolem něho proběhl, podle mě. Oni si to nebudou pamatovat. Nebude si pamatovat, že jsem kolem něho běhal. Nebo ne? Ho skenuť? Ne, vy můžete skenuť. Jo, mě klidně skení. Já jsem klidu. Tak si pelikán, kokot. Kokot, co to bylo? Flygun zmizol. Flygun zmizol. Kdo zmizol? Flyga bomba, ty si komu dal? To zomrel. Flygun zobral celebrita. Počkajte 30 sekund. Na čo? Barry. A vlastně to demoli, keď bombera neuvidím, nie? Ja som totálny pán, počúvaj, mne to ide, no aj s tou bombou, jak je Shaquille O'Neal, tak z basketbalku. Som to proste prihral z Denovi a z Denov bol pelikán, vybavené, takže už iba killery. Easy club, preskočiť, holubček. To už zase? Pečo, no to by sme na bombu pelikán. Počkaj. Počkaj, ešte ma teraz napadlo. Vídeš, ja som dostal prvý bombu, ale vôbec neviem, kto bol na tých svetlách. Počkaj, kosť jedol z Denov. Nikoho. Herdin tam bol, viem, že tam bol Herdin, ale nepamätám si, lebo som kričal, že Herdin zachráň ma. Ja som z neho vypadol. Ja som dostal prvý bombu. Z pelikána teda, ak sa bavím o tom. Lebo mňa zožral z Denom a potom bum, minus. Miro kričal, že Flygun zmizol. Raz si už tady, raz sem teď sa dámečky po susi husi. Počkaj, kde zmizol? Kde zmizol? Hej, dvou. A kdo říkal, že som zmizel? Jak som zmizel? Miro. Kam zmizol Miro? Miro má schizy iba. Miro má iba schizy. Nie, to som si iba priane hovoril na onej na hlas. Ko doma votuje. Dobré, ten Reddy má tu bombu, ani neví. Hlavně pryč od bombera. Budu ukázkově dělat tásky. Imposter? Jo, ale pšt.
A jdu normálně dělat tásky, jakoby nic. Žena mrtvá, víte, menti. Jo, jo, i když pokud nikoho nezabije to kolo, tak se jinak bude anděla, i když je vrah. Na to bakra. Jaj, už tam tíkal někdo. Pičo! Kurva, kurva! Jak dělal task, do piče? Mají ten skizo, skizovi jsem to dal. Ten je piči už podle mě. Druhá mrtvolečka. Já myslím, že to je Mirror. Gerard, díky za 1.40, děkuju. Díky, dík. Dobrej. Dělal jsem task a během toho jsem slyšel, jak kýká ta bomba. A nevěděl jsem, jestli mi dál nebo ne, tak jsem dodělal task a vidím 8 sekund, tak jsem to dal skizovi. No takto. Kto bol hore? Miro, Barney, kto tam ještě byl? Herdy. Jo, ale Miro byl v té skupině, kde to bouchlo předtím, a taky jsem viděl no, docela... No tak se... Vůbec nerozumím tomu, proč mám 40 měsíců předplatné na tomto mrtvém kanálu. Ty víš proč. Týpek z toho už jezdí akorát na Floridu. Přesně. Radši na Floridu, než na pivo s tebou, Petře. Díky za 40, díky, kamarád. Ano, příště platíš ty v lokále. Co, kurva? Já jsem odsil od tebe, 100%. Já jsem čau, like. Co mi lete, kurva? Počkej. A co mi lete za píčoviny najednou? Počkej. Jak jste na to přišli? Táta, dívaj se, jak se rozčiluje. Čak, kurva, když mi osočíš, já tady dělám tásky celou hru, jak kokot. Flygun, kdo ještě išel cez kuchyňu? Byl jsi tam ty a ještě někdo. Mude, však jsem byl s vámi v tom stadii, když byla ta bomba. Nie, ty si prechádzal mnou kuchyňou, zapýtam, že kdo. Ještě s tebou. Někdo tam byl. Kurva, vůbec nevím, o čem mluvíte. Miro? No, to je jedno. Tak to vám jebe. Že už ani dýchat nebudu. Lebo si Čech. Simtexo, však už jsem nenatáčel nic na YouTube 4 roky. Jebe už. Ty urazil... Ta? Zajíček. Mrej. Ten skating by asi mohli být safe, běželi takhle dva spolu. Jeden, možná si dělal alibi, no, jeden z nich, ale... Nevím, kdo byl spolu, to je jedno. Aha, tak to sorry. More, ty o mě nic nevíš, ty ani nevíš, že 4 roky nenatáčím už? No, išiel som one, ako je študovňa, tesne pod, a tam one, ležal tuken, bielý tuken. Tuken, keca. Počkajte. Čakajte, ja vám poviem hneď. Ja som rybníček a, počkaj, v študovni si povedal? Viem, že Barney so Servom chodili spolu. Token byl Kanada. Tak ho vyhoďte hneď. Jo, Kanada. Viděl jsem, jak jdeš s ním. Jinak Miro a Kras, Miro a Krasou clear. Já jsem išel bez něho. Tam jsem ztratil no, ten dvě. Jste spolu, koukám na to přes zeď. Celou dobu jak na kde je Gregor Primu, ne? Zakázal dneska přijít. Barney taky. Unlucky Barney. Tak, škoda. Killer. GG, go next. Hasta banana, paní Petersonová. To udělal iShow Speed nedávno udělal a sta banána paní Petersonová. Dobre. Bono, zabij Flygana. Pičo, vám to jebe, Miro, ty mě neser, kurva. Promiň. Můžete zabít? Jemu na to. Jako jsem sám, to bude hardcore. To je taky akční. Flygun je safe. Flygun dělá tásky. Že se nehybují tásky. Red, co se tady zas o mě bavíte? Tady člověk dělá tásky jako jediný a už je sus. No, tak jsi celibrita, ne? Jsem myslel, že jsi zvyklý, že se o tobě lidi baví, no. Ne? Na Floridě byl takový klid, tam ani jeden foto jsem nemusel dávat. Se tam přestěhuji jak vedry.
Stále 4 mrtvolky. Čkáv, kde bydlí Vedry? Jo, kde jsi? Nebydlí, ale... No. Píčo. O, bomba. Kurva. Prečo? Píčo, jemu na to. Teď už budou vědět. Teď už budou vědět asi. Kurva, oni zrovna zavřou dveře, ne? No dobrý, ještě, že tady přišlo tolik lidí. Píčo. A... Čau, bro. Drbu. Nebudu nic říkat ani. Oni už budou vědět, ale tak ty vole riskuju to. Uvidíme, třeba zdechne a nebude to mít komu říct. Tak už budou vědět, kurva, ale tak dál jsem co nejvíce killů to šlo. Dobré, dvě alebo tři mrtvoly jsou, Bono je chcel zazvonit při stolčeku a koutko vyhotil do píče, buď holub, alebo je skurvený vrah, retardovaný debil. Kdo? Teďka naposledy jsem byl s Flyganem. Začala mi bombička, čo Flygan? Kámoško, kde jsme jako spolu byli, co ti jebe? Kde jsme spolu byli? Nahoře nad kuchyní, nebo kde? A já jsem teďka doběh pod kuchyň, přímo do kuchyně jsem doběh a začala mi tikat. A je to Kary, je to Kary, ty kokot, vůbec jsme spolu nebyli. Já jsem tě celou hru neviděl, kamarád. Celou běželi hru. Kamaráde. Dobré, Flygan, minus. Kamaráde. Teď přesně. Flygan, ty jsi slušný, Flygan. Ježišmarja. A na to je stejně, že to je killer. Pana boha, ježiš, hoši. Nie je, lebo... My jsme našli mrtvolu, počkej, Já vím. Oni jsou vysazení na ty Češkoja. No. Oni jsou vysazení na ty Češkoja. Ale že ani nic neudělám a stejně za to můžu já. Ale skoro jsme o to. Je to ztrácí ty vole. Já jsem spanikaril, já jsem zavážil, že mi dáš tomu takovou tajemou. Že mi dá bomba, ještě mi zapůjde. Poslednou. Posledná už. Flygun pokus tam byl. Počkej, dajte iba neutrálou trochu iba napríklad. Tam šli všichni. Prečože? Aj. Nech to tak. Všichni. Spadli tři neutrály mám dát. Já bych hlal trochu iba, no. Nie je šantra, že mě bude imitátor, který je vlastně. Teď vyhráli husy, vyhrávají furt husy. Nech to tak. Nechaj to tak. A teď mi nevoutem, když budu dodo. Tak, jak to uhraju? Na co to uhrát? Chci mu hrát na pičná asi. Ne, asi teď hned zjistí, že jsem Dodo. Tak, jde přijít, to je killer, pojď se mnou. Stojíme tu ještě 5 minut, aby toho vyhrál. Tíkám. No, tak to vůbec rest. Má to ready! Kud vole. A nový Bomberman je pohoda. LeBron James. Už sám sebou, oni tě vyhodí, já přesně a budu sám sebou, ale nesmím se nechat zajebat zároveň. Počkej, ale tady učeš světel. Učeš světel, byl schovaný. Bomba! A já to jebu. Nahoře je bomba. Kary, ty máš tu bombu? Ne, nemám. Bez tak máš, jo? Nemám. Dobré. To by tě bylo, no dobré. Flygen, přiznaj farbu. Jsem oranžovej, přiznal jsem ti barvu, jdi do piči už. Dobré, já jsem černý. Tak na tebe nemůžu být zlej. No to je pravda. Ready odpojil, co ti drbe, oni nemají nervíky červíky už dneska na to. Aj kvůli supovi, by nepozbíral. Jo, no, s kým jste tam byli, když tam byla bomba?
Riddle Evil chudá. Já jsem dostal bonus 15. Jak jsem Red umřela, Red umřela mu to Evil. Okolo kúpelky, išel tam okolo kúpelky a Ski zostal prostě uprostřed místnosti na stěně nalepený a koukal se jakoby tvárou tam, kde nemůže být vidět. A kusok na něm byla ta bomba vybuchnutá, takže... Ale však je disconnect, takže... Aha, aha, ty jsi mu dal tu bombu, on dal disconnect. To je co za... Já ti len hovorím, že prečo by si v tejto hore non-stop utíkají, pokud nerobí task alebo něčo, rozumíš? A ty jsi stál pri stene v kúpelke, kvůli čomu? Nehýbal si, dobré. A co si myslíš, že jsem robil? A co si myslíš, že jsem robil? Rest to není, lebo si vymýšľa príbehy zase? Ne, co si myslíš, Miro, ty jsi právě dělal skýzový, já jsem s ním rozprával, takže tam stál, chápeš? Ne, já to neměl. Ty jsi nevěděl. Jak jsi to viděl? Já jsem utíkal před Kerberosem, neřeknu ti, co jsem udělal roli, neříkám to nikdy. Já jsem utíkal před Kerberem a před Herdinem. A Herdin viděl, že mě nahádí Kerb s bombou. Protože jsem ho viděl, jak tíká, ne? Ježíš. No však ano, já jenom říkám, že... Pavel Pavelson, už nemá nervy. A tak jako teroristu by taky mohl nahádit zase, no. Tak to je úplně... Ale hovno to máš být 10. Ale, jako, ale to, já, mě je úplně jasný, co seš, když jsi čuměl přes zeď, ty vadu. Nečuměl ten zeď, on se zakoukal tvárou, tam kde není nič. Do textury, jako kdyby. Píčo, to jsou zase příběhy, ty kokot. No čo si? Tak pobota, pojď sem. 3, 2, 1. Pojď sem. No. Počkej, buď si stál tu, alebo si stál tu, a bol si takto otočený. Bol si tam, do rybníku jsme otočený, prečo? Když si to řekl, si tak mi neuvěříš. Takže to je úplně no, jedno. No, já jsem nepočul. Prostě jsem odepisoval, that's all. Kápeš? Tak věřím, že mi nemůže ublížit, lebo jsem černý. Já vím. Jinak čo, Restínko, nedáme Texas do píči, jak se to jmenuje? Resto, po Susi Texas, ne? Dobré, Skizo, chod do školy. Můžeme dať. Můžeme. Mirko? Běž do školy, naspět, Skizo. Breky, nemám tě rád. To je nápodobně. Tu jsme. Mirov. Rest sa nemýlil s tým skizom, akože, ale dobre. Dobre, zabil som ešte predtým, ak vypadla elektrina, keby sa niekto kúkal na onom, na jazierku. Naháňal ma stále do okola. Aha. No, čo si akože... No, ak prežil som, tak asi vieš, čo som. Ja ste byli všichni, ja som nemohol nikoho najít. Počkaj, to nie je... A som teraz nekoncu našel. Má si pravdu s tým skizom. Že dobré, ale... Počkaj, nebol náhodou Kanadan, či ty si ho reportol? Ja som reportol, to som nevedal. Ne? Ako možno snajpera už neprežijem, ale... Skýza to si nevedal, čo si? Si nevedal, čo si? No tak... Koho? Však asi sa... Je šerif, pretože zabil niekoho a... Je tady niekto šerif ešte? Ty balerino story? Káš? Podní role, co zabíjej. Hej, to je pravda inač. To je pravda. Jaké? Môžeme vyskúšať Herdin, chceš? No šerif nebo samozrejme. Nevidím žiadne. Minule Gregor, keď ťa vyskúšal, tak ste obidva v prvom kole išli. Ale Gregor je iná kapacita v tomto, vieš. Dívaj, chybí mi Gregor docela, upřímne. Dá by Gregor. Číškej Gregor musí přijít. Jediný vtipný cápek tady. Zjistil by to není ono. Katka, čo si ticho? Určitě. Ale... Gigolko. Musím se občas ukázat, musím tady chvilku být, pak se ukázat. Chviličku ještě chvilku. Teď jdu. Zajebuje mě. Big taktik, abych řekl no. Ready byl Bomberman, vybuchl na vlastní. Tak to je unlucky, kamarádi, to je unlucky. KD, ozaj, tak to si škrkol po onom, jak jsme se rozdělili, to jsem viděl ještě na obrazovke.
Koho jsem škrtol? Je Beti? Krátku. Ono dobré, to jako zkusil zahodit na mě. Ale já už jsem dávno jako u listí venku. No, to nejsem, no. Jaký pri listí si? Ano, jsem. Vstup na hala a išel si na zahradu. A tam si hned kuchol, jak jsem se rozdělil. Vrýská nica. Na Tatrami sa vrýská. Tak si asi neviditelný, já si to prešpritoval. Neviditelný jsem, no a proto jsem až listí. Kedy vyhrali jsme GG, maj sa. Je to bono. Počkej, musíte tady duel in Dodo, ne? Nebo jako... Nevím, tak to je možné, tiež pravda? To je možné, no. Rovno mě vodněte. Dík za hru. Jo, to je tiež pravda, ale už jste to vyvoutili, tak co... Ne, to jsem zabudl. Vodíte ho, vodíte ho. Herdin, čo za... Ale prostě... Tvoj kámoši, čo? Prostě jebol, no. Vodíte ho do piče. More, nebyla šance na Doda. To není Dodo, dueling. Vyhodí a treba, riskneme není to. Není sos jistý, ale jebo. Jednak dneska killeri nevyhráli ani jednou, ne? Tak u 10, no. Pak a ty čo pobehuješ? Hore dole. Nemám moc co dělat. A jakože ty tasky jsou jakože dost prepálené. Já už nerobím, já už mám piči. Já jich zarobil, ty koko. Ojaj, to piče. No pojď, Hardě, pojď. Jo. Ne, já s tebou nepůjdu. Jde vůbec tasky, Flagan. Proč? Pokot. Zajebte ho. Oni ví, zajebte ho ještě někdo. Však on může, ne? Miro může zajebávat. Miro ještě může zajebávat, tak jebni. Ne, jebni ho. Můžete mať, jebni. Dobré, ty pičo, díky moc. Ty koko, důf. Důf, ty vole, děkuju vám. Děkuju. Počkej, ty si kedy zmizel Flygun, já jsem ani nevšiml. Ne, já jsem, však... Počkej, ale čo ak Flygun je killer, já jsem zachránil ho z pelikána. Kurva. A ta... No! Někdo tíká. Flygana. Co dělaj, kurva! Jako nechce byť kokot, ale ako Miro teda zvolil asi 4 ľudí. A ja neviem, že či je fakt tak dobrý šerif, ty kokot, alebo toto už mi smrdí. Počúvaj ma, ja som zabil Bona, vypadol z neho Flygun a zabil som Flygana a ja stále žijem. Čo ti dáva, to je jaký oni? Miro najlepší šerif. To je Flygana. Bono zožral Flygana, nechcel povedať rolu, tak som ho zabil. Z Bona vypadol Flygun a začali sme hneď tíkať. Tak som zabil Flygana a je tu buď Herdin alebo Token. Ten Bomberman, lebo je tam bomba medzi nami. A ten ako, a Flygun to nemohol bejt, ten Bomberman. Ako mohol, ale prečo neskončila hra? Tak to by bylo konec hry asi, ne? Ja aj zas Dodo Herdy. Tíkala bomba isto? Tíkala bomba isto? Tíkala bomba, ja ju mám, Tíkala, no. Tak asi to byl ten Flygun, ten Bomberman v tom případě, když... Námoško, on je úplně Dodo, on je úplně mimo ten Pavel. Tak to není Miro, ja som detektív, Herdy, ty si čo? Bam, ja som medium. Killer. Ja som ornitolog. Ja som medium. Jasné, všetci ste vlastne v pohode. Ale to tam musí byť sériovej brák, alebo Flygun bol ten terorista. Ja som dal Herdinovi. Akože takto, on môže vyhrať iba jedine tak, že by ste zobrali bombu a dali mu naspäť. Daj si Herdina. Dal som Herdina. A proč mne? WTF? Lebo si začal zmešať. Prosím, Miro, tady zajebe tři lidi. Ale lebo je tam Bomberman, je tam Bomberman, chápeš? Takže je už iba jeden vrah. Jediné, čo mi prišlo sus Herdin, je to, že si odbehol. Lebo my sme boli s Mirom na kope a je zónim. Unlucky, jej, nejsem blbý. Ja som začal tíkať. Miro ten hru vyhrál, jako Miro jel bombičky. Ten jel větší bomby, než Pavel, který byl Bomberman. Že Miro trafil 5 ľudí zo 6. Proste Miro klaš. Miro, budem teraz čerývať. Jaký Robocop ten Miro, ne? Koko, dneska vyhrali killeri vůbec dneska jednou? Nevyhrali ani piču. Nie, ani jedno. Ani jedno. Pozorám sa tým do piče a... Vídeš, vy ste nevideli, jak som Flygana lupol? Nevidel. Pred vami? Vôbec, kámo, normálne Flygan zmizol. Je poslednú, ready. Nebudeš pelikán aj tak. Pozlena. Strašne teplo. Ja chcem byť detektív, to je najlepšia rola. Najzaujímavejšie. Jo, detektive, dobrý no. 3 killer robí to kilo, 12 vůbec. Ready, Miro, nedělej frajera, vyhrál si minulou hru sice, ale jedem. I tak jste vyhráli. Promiň. Miro si dal status na Twitter. Herdin. on už si to klipoval, ty vole. No, pome, twice per game, tak ty... Mám novou šanci, ty vole, zazářit jako asasín, hašašín. Pomalu budeme zjišťovat role a uvidíme. Flygun, co si? Kanada, a ty? Co? Kanada, a ty? Já jsem hodnej. Hodně. Můžu zabít. Dobré.
Tak to jdu radši do piče od tebe. Hodnej, takže buď je to šerif nebo vigilant. Šerif nebo vigilant to je, a teď co? Uvidíme, zjistíme. Nebudeme zabíjet první kolo, možná pozískíme nějaký role. Kary bude Kanada, to je jedno, víš co, já řeknu, že jsem mu to nechtěl říct, akorát, že jsem kecal. Takže to je úplně jedno. Tak. A co to? Budu zjišťovat roličky, oni se snitchnou, oni si snitchnou ty role. Co nahoře, stál, kdo to byl? Kerb, co odbouchl a herdy normálně... On je Bomberman. On je. My náhodou víš, i když i tady může být Birdwatcher, radši dělám tásky, tak mi náhodou Birdwatcher na mě koukal, víš? A jak říkám, první kolo nebudu zabít, budu zjišťovat přes asasína. Jsou dva freekily, aniž by věděl kdokoliv, že jsem to já. Budu dělat hrát tady. Už je večer na musky. Oni to vyhrá holu, tak blázon. Zazvonit. Zvonit radši. Zvonit. Sekundu, čakaj. More. Jaj, neslyšel jsem. Pro jistotku holub, já dávám holubček a ještě dostanu seřváno ty kokoro někoho. Tak, tady to máte. Teď můžeme debatovat. Já jsem normálně slyšel od někoho. Zbráně od někoho slyšel holuba. Čo? Ze sluchátek tam. Někdo Katka šla dole. No. A můžu potvrdit, že Katka šla od ryb do fojaru někde. Tím směrem, takže někdo tam byl musel seknout. A dole šel Barney ještě s někým. A ještě Barney tam nacvičoval. Já jsem celé kolo chodil s Barneym, a takže my jsme clear úplně, my jsme nikoho nezajebali. Trnčka drží a spolu. Je to tak. Čau. Já jsem s Oskizom chodil. Hmm. Takových triček jsem na Floridě viděl dost. Myslím, že Killer Soup, kombičko? Ne. Aspoň mi to bylo zábavné. Neboli mrtvoli. Všetky štyroch zožral pelikán, alebo v poslednej sekunde zomrel někdo. Dobré, a tady je pelikán, osíšky, bacha na to. Já vím, že Katka išla smerom od študovní dole. Člověk mal flygan štyroch v bruchu a potřeboval zazvonit. Píčovina. To je druhý. To je absolutní píčovinka. Spalit si to nechceš, no? Takový nesmysl jsem ještě neslyšel, borci. Ty si představ, že tě vyvoutí za tenhle nesmysl. já už bych s nima nehrál, já bych si šel. Já bych zapl Texas a měl bych piču, už nikdy bych to nezapl. Děkujem za vod, baby. Nemá za čo. Miro je medium, jak to on to řekl? Jak víte? Nevím nic, borci, nebudeme ještě to. Ani tady nebudu ještě zabíjet, ale bojím se toho pelikána. Zložer má! Počúvajte, ten toker bude buď, jak se to jmenuje, bude buď imitátor nebo killer. Na 100%. Kdo? Token, já mám takovou teorii, že ho prostě špion dál, aby zjistil, jestli je imitátor nebo killer. Bono je mechanik v skrini. Jo, ale dneska jsem se tak najedol. Ten krás dělá. Musím zjistit ty role, kurva. Nikdo mě je. Kde jsou všetci? Kdo? Potřebuji ještě zjistit. Nezazvoním už, no ale. Lokos, počkejte. Tak neslyším, kurva. Co tě do toho, píčo? Če US Američan, kdy Texas masakr na dovolenke. Máte na někoho nějaký sus, nebo tak?
Různě. Ne, votnu by se bodal. Nikdo nerobí tásky, takže no, to je bať, to je fakt, tak to nevím. To tvůj brácha je frajer. A kdy to, jak vím, že Míra medium? Myslíte, že Pelikan je dead? Nemůže být. No, vote Barnimu. Nie, Pelikan si ještě žiluje, no. Uf. Ojojoj. To kdo řekl? Řekl mu to někdo? Lokos, díky za tu stovečku. On to vyvodil. Díky za tu stovečku, Lokos. Texas bude, už byl, ale bude ještě po susách. Díky mají tu už za 8, tvůj brácha je frajer. Hej, nemůžete soudit člověka podle toho, jak se chová na internetu, to je velmi milná informace, kamaráde. Díky za 8, Lokos, díky za tu stovečku, Maguři. Karbos, takzvaný. Karbo Bruskos. Kerbos? Jesus? Nějak. More, ty tásky nikdo nerubí, já už to fakt, ale prcám. Aby šukal, až by skukal. Kozy. A někoho zajebu teď. Zkusím ještě někoho typnout případně při voutu, uvidíme. A on to nikdo už neřekne nic. A on už jich už moc nebude, ne? Bychom měl zajebat, podle mě to už bude ende. Docena. Je Barney. Kurva, zrovna tam musí být Gravy, kurva, ne? Ty ho nemůžu zajebat. A je co ten Pigeon? Token a kto ještě chyba? A v píči. Token, no co si zpíváš, kurva, znervozňuješ mě. Je to nože, to je taká. To je píčus! Až by skukal kozy, vozy, o, mrtvoli, čo to? Bore, on si ještě píská celou dobu, ne? To bylo úplně jasné do prdele. Vote, vote! Kill the Pelikán, on může, počkejte, kolik je tu lidí. Zabij, zajebo, doufám, že ho zajebe, teď to je 1v1. 1v1. Pojď Barney, prosím. Prosím, kurva. On to nesl, on to nezvládl, že jo? Klikal som, pičo, klikal, kurva! Klikal! Ty pneumatiky kokot. Má by si Pelikán je rychlejší, no. Pelikán má kulty níž. Pelikán má rychlejší kill, jo. To je v piči tohle. Úplně poslednu z posledních a hned to bylo vypadám ke skapem. Pojďte. Kokot, dobré, půjdeme na Texas. Dobře. Počkat, co? Texas, to je ještě relevantní. Já jsem tak věděl, že... Jaj, Pavle, prosím tě. Ježišmarja, doslova to řekne cápek, co hraje TFTčko. Ty kokot. Doslova to říká cápek, co hraje ty nejvíce mrtvý hry. No tak já se poseru z něho. Minulé kolo bolo, že koľko si zabili náš flag, ale nebo ja som zažral prvé kolo troch, druhé kolo asi štyroch, ty kokot. Jeno, trabuj. Ja som vyšiel na cooldown, no všetko. Doslova ten cápek, ktorý hral 2 roky Forerunner, když už to nikdo nehrál. Ne, to kolik tásků mu tady je? Ježíš, zrovna tenhle ten tásk, ne? Do prdele, neskýhám. RNG ty tásky, kurva. Kde? Kady to nenahlašuje? Jak to nenahlašuje, vole? Já to nahlásím. Mrtvola. Barney. Co tam stojíte u té mrtvoly? Kady.
Takže poslouchejte, ale kde má mrtvola, kde má mrtvola? Ze zhora jsem běžel z knihovny dolů do studovny a tam ležel kerb a odbíhal toho Kari, fajka nahoru. Kari, sorry, ale byli tam s tebou ještě dva cápkové a viděli mě, jak přicházím. Takže no, jediný, kdo tam byl, si ty. Já ti povím, já jsem s nejmenovaným člověkem, jsme to je pod... S kým, ale kde jsi? Dobre, som presne vstupnil, ale pri labi dvera, presne. A bol som, celý čas som bol s... Krázom a s Kizom. Takže to musí byť mení vec, takže je to Flygun. Borci videli, kdy ste tam prišli? Počkaj, Dodo, stát, môže to byť Dodo. Nie, počuj ma, on to Borci. Premenil na Resta. Môže, ja nemusím. Nemal byť Kerb Kanada? Počkaj, ty sa na mňa zmenil? No tak ho vyhoďte, lebo ja som bol s Krázom a s Kizom celý čas. Že som tam videl, videl som čierneho s kabelkou. A koho? Nemôže byť Kerb Kanada? A kdo sa ako premenil? A Dodo, a nemôže to byť, nie, Kanada to nie je, ale Dodo. Podľa mňa... Borci, byli ste tam, kokoti, byli ste tam s kým Kadym a videli ste mi, jak přicházím. Neviem, či sa mi to snívalo, ale videl som tam Resta. A potom... O, ja som dole úplne v piči. Zapínam Texas, mám v piči. Zapínam Texas. Jak si Dodo, jak ťa zaškrtím, fakt. Zapínam Texas. Si Dodo? Ty svinia. Až teraz to môže povedať. Si Dodo? Jak je Dodo, ja sa povracám. To akože ak to... Ježiš, že si tu... Ty môj blázen! Tíkes! Vystitúcia, kokos! Párny, ty demen! Vystitúci! Jak... Prečo si... Posledná! Ja som miel fitasky tak 3x rýchle... Má Rogenovica! Čo ti jebe, Párny, ty demen! Ja! Áno! Čo ti jebe? Ty si to dojebal! Nie, ty, lebo ty si povedal, že menivec, Flygun! Nebol som tam ja som bol v piči, dole. Nad Tatrami sa vrieska! Kurva, Stalker, you can track one player, to je mám poprvé v živote taj túhle tú roli, mám poprvé v živote, ty vole. Well played. Poprvé v živote to mám, tak som zvieravej, ty vole. Ja to dám na Resta, schválne. Dám to na Resta. No, tak si... Klaudy, díky za 3 měsíce, jsem rád zvládku. Tak se s námi vrátil 3. A to je úplně na piču tato role. Ti říkám. Úplně na kokot. Tato role je totálně na kokot. Ale total. To nám narostá. Flaga, nenavím tě. Pohodička, však vyřádíme se v Texasu. Vítajte! Rez minus! Počkej, to je... Viděli jste mě! Krás! Viděli jste mě, dobré. Viděli jste mě, jak jsem běžel. Počkej, to může být neviditelný. Však máme lovers nebo nemáme lovers, kurva? Dobré, holub. Máme lovers? Ale ne, proč? Lebo holub. Máme lovers? Lebo si holub. Herďáku. Ale volá to tak, buď to bol oný neviditeľný, alebo... Máme lovers za plé, nebo ne? Alebo ešte volá to... Máme lovers. To je horné vlny. Akože... A tak... Podľa mňa, niekto sa... 4 minuty na to, aby to celý poplival. Mohli sme si detektíva zistiť, kto zajebal. 4 minuty. Barney, kde mŕtvy? Barney byl mrtvý kousek od nás, a oni byli lovers podle mě, takže zajbali Barneyho a Rez zemřel. A jediný, kdo běžel od Barneyho, byl ten Herdy, ne? Rez Barney boli lovers. Dobrá dvojka. Počkaj, a čo ak Barney zabil Resta? Keresťáku. Ne, byla jenom jedna mrtvola. Podľa mňa je to týkak, podľa mňa je to buď asi... Možná byli lavři, hele. Bono, alebo... Dobre, je to krás, chalani. Ne, ale on je dodotý, kreten. Motujte kráza. Môže Bono prestať za zvýhodnúť to. Dám skip. Nevidieť, či máme lavers. Bono nemá votuje. Tak Herdin potom to je. Jasne. Alebo Herdin. Jo. Já jsem vždycky vinej, teda pokud jsem Dodo, to jsem vždycky Dodo, vole. Kdo tam běží? Ze zhora tam běžel jediný Pavelko, který mohl zjebat. Počkej, já si dám stalkera na Pavla Pavlsona. Nebo Kate budu stalkovat. Ta je tichá, ta se mi nelíbí, vole. Zjišťovat její pohyby.
a vím, kudy šla, tak můžu zkontrolovat aspoň, jestli to byla ona nebo ne. Já nevím, jaká je meta na toho stalkera, ty vole, vůbec netuším. A zde spát. Nevím, jaká je tady meta na to. Katka, co robíš teraz? Flygun, proč jsi zabil Barneyho minulé kolo? Už píču. Haló, proč ho Kerb do píče? Haló. Aha. Je to Kerb nebo není tohle? Počkej. What the fuck? Ne, taky. No a tak, tak detektiv teďka Kerba, nebo ne? To detektiv, borci, zčekněte, jestli je tady detektiv, zkoukněte Kate. Zkontrolujte Kate. Zkontrolujte Kate. Ne. Kerba. Kate, zkontrolujte. To může, čo zase? Nevím, ten stalker je úplně na piču, role, úplně zbytečná. Ale tak jsem zazvonil. Aha, Bono dal disconnect. Já, tak Bono dal disconnect. To píče, je to Kerb. To počkej, čo? Co? Len tak co? Zazvonil. No, takže počkej, Bono... Ne, Kerb, proč jsi se otočil od elektřina, šel si do piče? Protože nebudu stát... Co? No protože nebudu stát na tom, vy jste tam, však jsme se minuli, tři, říkám dobré, vidíme se, a šel jsem do prdele, tak tam běželi tři, proč by měli na elektřinu, vole. Počkej, to jako mě teď chceš vyhodit, protože jsem neběžel se třema lidma k elektřině, chápu to správně. Asi dva metry nad elektřinou, chápu to správně. Ale počkej, to tam zůvodil. Já jsem byl, otočil jsi se a jebal jsem v knihovně nikoho. Co? On se, a když se odpojí, tak jde vidět mrtvola, nebo co? Jak doslova je zvonek? Já bych řekl, dueling Dodo, kuchnul Bono, já si myslím, prostě jen tak. Nevím, ten, ale ten týbek, co to říká, tak je druhý Dodo. Herdin je Dodo. Protože jsem dva metry na světlech viděl tři lidi a šel od světla, tak jsem vrátil, co je za Mortal Kombat? To je úplně hustá dedukce, ty vole. Herdin Dodo. Já jsem stala pri Bonovi, pri skrini a zrazu Bono zmizel z mapy a potom mrtvala byla nad elektrou. Počkej, ale jak robíš tásky, keď je tam normálně, že v bare je normálně, že 0,05. To je ten stalker, je tak useless role. Tak useless role, to je neuvěřitelné. Jakože ten bar je to nemohl být, tenhle kill, nemohl to být. A kýcho Dodo! Teď jsou tady dodáci. Je to Herdin, dajte od Herdinovi. Můžeš pozorovat killera? A jak mám vědět, kdo je killer, kurva? Chodíte furt na to, že jsem Dodo do píči. Mě se strašně páči, jak si hovoria, že... Hanis, to je spíš jako Dodo taktika, to je Dodo taktika, podle mě. Kurva, už zase, ne, flag ani fukne. Počkej, token tady lítá! Aha, okej, okay, dobře. Nevím, koho je... Kadyho, vole. Nevím, co robí Kady. Takhle nezískíte vůbec nic, kurva. Ne, běž do píče. Neotravuj, kurva! Aha! Mrtvola. No to vidím taky. Na mapě ho nevidíš? Nevidíš ho na mapě. Flygun! Co je? Proč jdeš preč od mrtvoly? Protože nebudem to nahlašovat, už je v píči. Flygun išel preč od... Hej, on je můj jebe, tomu mi robí? Čo, kde? Jinak to Ken viděl. Je tam mrtvola, nenahlašoval jsem to. Proč jdete všetci? Není tady Mortician? What? Detektiv, zkontroluj. Kdo to zožral? Kdo to jebal? Kdo to zožral? A bude dělat teďka, že... Ne, nesožral. Bude teďka dělat, kde je ten kras? What the fuck? No dobré, můžete mi povedať, že čo se tam stalo vpredu? Dole teda? Šel jsem s Mirem a viděli jsme mrtvolu, tak jsem šel dál. Ježiš, viděli jsme mrtvolu, a proč si to nenahlásil ty, Miro, ty kokot v tom případě? Však sa čuduješ, že prečo pri tom nestojíš, že nevyšetruješ. Nevyšetřuju nic, šel jsem dál o tý mrtvoli, už je mrtvá, tak mu nepomůžu, ne, ničím. A bol si tam iba ty, že to nenahlásil raz, ale ty vole, honí mě celou hru a pak si stoupne k mrtvole a odejde vodní, to je fakt... Kdo tě následuje celou hru, Dodo, kurva Pavel?
Videl som Kraza bežať od tiež cez tú mŕtvu a nenahlásil ju, tak neviem, ja už. Aha. Jo, vám už to jebe, vám. Ja bych řekl, že Kraz je Dodo, ja bych řekl, že Kraz je Dodo. Tak vás hodne Kraza alebo Flygan sú Dodo. Kraza bych nevoutil. Tak dlho nebudu duelím Dodo. Jestli byl videnej u tý mŕtvoly, tak to je klasický Dodo play. Veď ale počkaj. A ty si nešiel okolo tej mŕtvely her, ty trikrát normálne no, no, si tam stál. No šiel, bežal som dál, pretože si honil. A ja som, veď ja som bežal preč a potom ma uvidel, Miro. Mňa len zaujíma, že kto do piči tam bol, lebo ste tam sedeli ty Miro a Flygun. Tak toto ano, bol no ja Herdin to nemôžeme byť. Miro, proč ty si po mne pořád volal, ak niekam nejde? Ja som Havkovákov. Všakže prečo ideš preč od mŕtvoly? Ale ne, předtím si na mne volal celú dobu. Tak keď Miro a Flygun to nebude, tak neviem, kto tam bol. A tak asi ne, to je jedno, skip. Herdin je Dodo. Ja som zmatený. Herdin je Dodo. Kto mne voutuje? Rukete, o tom jsem neslyšel. Nevím o tom nic. Pojď, Flygun. No má podezření na killera. Nejvíc usil se role ten stop. Jo, okej, jdu dál. Mirál si dám radši. Nahoďte to nikdo, halo. Mirál si dám, bo já budu ho sledovat. Epičo, ten stalker je k ničemu. Vyšel vidět na mapě aspoň. Chtěl tě kuchnout. Není tady, Jo, no. Pavel nějak moc mluví, to znamená, to něco znamená vždycky. Ale nikdo nedělá tásky, stejně kdybych je udělal já zbytečně, takhle budu. Co se stalo zás? Co se tady stalo, kurva, byli jste tu u toho, nebo ne? Vedle herdy, nás zastal typek a chci pozničil nic, ale skyze myslím dělal tasky. Takže neviditelný tu je, nebo? Asi, buď já, neviditelný, anebo herdin. Já jsem tam stal chvíli. Pigeon vyhrál. Herdin, Pigeon, jasné. Mrdoslav, jaj. Pokont. Nic ale to jsem se dobře. Koho som tam zabil, lebo ja som bol v invíze, ja som nevidel. No to úplne vedľa nás umřel, my úplne. Herdy radši? Ja si nic. Ne, Herdy prežil. Dobre, jdem Texas. Tak čo? Jdem Texas. Počúvaj, Kerb, bol stopy nebo nebyl. Dík za. Token, jdeš Texas? Zrovna když jsem vyhrál a začal mě to bavit. Tak Discord. Jdou pryč, já nemám jeho Discord, pošleš mi ho?